meno je Praženka Peter, som ambasádor Easy Pubu. Dobre. Samozrejme, dnes tu nebudem vykecávať ja. Dnes tu máme degustačku českej destilérky Svachovka Whisky Old Well. A cez degustáciu vás povedie senior ambasádor Lukáš Andrlík a junior ambasádor jeho otec. A budú sa doplňať, takže budeme sa snažiť, aby teda oni sa budú snažiť. Ja verím, že to bude zážitkom. Budem sa snažiť robiť dneska aj všetky kumulované funkcie ako obsluha, fotografovanie a ešte aj obsluha toho prístroju, čo bude vám premietať. Takže veríme, že to dopadne výborne. A ja už teda dám slovo Lukášovi a môžeš sa chopiť kormidla. Dámy a pánové, dobrý večer, ahoj. Děkuju moc Izimu za pozvání sem právě do Easy Pubu. Pro nás je velká čest, že poprvé od svého založení se může Svachovka prezentovat v zahraničí. A jsme rádi, že právě na Slovensku a právě tady v tomhle konkrétním pubu jsme na to strašně rádi. Jsme rádi, že jste přišli a že hodně z vás si koupilo i degustaci domů. Taky věříme, že si užijeme dnešní večer společně, přechutnáme zajímavé vzorečky a popovídáme se vlastně o tom, jak to u nás vzniká a aspoň se tak něco nového dozvíte. Moje jméno je teda Lukáš, potom předám taky slovo juniorovi, kterýho řada z vás jistě dobře zná. A jistě mojí řeč nudnou a faktickou o tom, jak to u nás je, obohatí nějakými veselými historkami z našeho začátku a z našich cest, co vždycky mají lidi rádi. Takže si myslím, že všichni si přijdeme na svý. Já si myslím, že v tuhle chvíli bychom mohli pustit úvodní klip, kterým se vlastně prezentujeme. Je to o tom, jak vlastně whisky naše vzniká, jak vznikala, tenhle klip se natáčel vlastně v roce, na začátku roku 2019, neboť whisky Old Well šlo na trh na konci roku 2019. Takže můžete vidět nějaký, jak to u nás na Svachovce vypadá, v jakém prostředí whisky vzniká a můžete vidět i lidi, kteří mají podíl na výrobě právě tady té whisky. Tady vidíte vlastně majitele Vaška Cvacha, který odchází z recepce. V pozadí je člověk, který má na starosti vaření sladinky. Náš sládek Miloš Pokorný s kolegou, s podsládkem. Tady jsem já. Ve fázi, když ořezujete zástěru z kuchyně, vlastně vidíte, před destilérkou funguje i život ovcí a kamerunských koz. Tak další kolega Petr Vysokomínský, který má na starosti destilérku, jakožto destilaci jako takovou. A ten pan vlastně s tím culíkem je zase člověk, který má na starosti grafiku, etikety. Tady tý ovci říkáme bohouš a ta na všechno vždycky tak jako dohlíží ze vzdálenosti. Svachs Old Well Whisky. Vlastně jsem rád, že u vás můžeme začít de facto úplně od píky, protože
Některé prezentace jsme si už odbyli po České republice, jsme nová, mladá palírna, takže těch prezentací zase nebylo tak hodně, tak moc, ale pokud už třeba v tom podniku jsme byli jednou, dvakrát, někdy i víckrát, tak když tam pak chodí vlastně lidi, řekněme, z půlky děti samý, kteří se to zajímají, tak mě už je i jako hloupý říkat pořád dokola to samý. Takže já si myslím, že u vás, jelikož ne všichni nás znáte, tak bychom asi říkali všechny věci od naprostého začátku. Máme nalitý první vzoreček. Nechci vás tady úplně ubíjet jenom řečí, ale myslím si, že bychom klidně si mohli i připít prvním vzorkem, že malinko ustoupíme od toho seznámení a že si dáme první seznamovací vzoreček a já se pak hned vrátím zpátky ke své řeči. Tenhle, vlastně ten postup toho, co budeme dneska ochutnávat, je, řekněme, není to úplně věc, která byla naprosto jasně daná, proč to tak je. Je to velmi daný nějakou intuicí, zkušeností tím, co komu je chutná. A bylo to tak, že vlastně ten první vzorek na začátek, ačkoliv se jedná o kouřovou whisky, tak to vůbec neznamená, že to je špatně, že další vzorek bude nekouřová whisky, že ta nekouřová zase bude daleko silnější, intenzivnější. A tahle ta kouřová whisky, řekněme, není to žádný Peet z ostrova Isla, není to žádný Lagavulin, žádný Porčarlot. My vlastně používáme slad, který je sušený nad rašelinou z Vysočiny, z oblasti Black Isle, takže není to až tak úplně intenzivně rašelení, spíš takový, řekněme, do, spíš do dřeva než do těch medicínských tónů. Jedná se o whisky, která zhrála nejprve v sudu po americkém bourbonu, sudu vlastně z amerického bílého dubu, zhrála tam, řekněme, 2,5 roku a pak jsme tu whisky přendali, přečerpali do sudu po porském víně. A můžete si podívat na tu barvu, jedná se samozřejmě o velice mladý vzoreček. Velice rád říkám, že whisky, kterou budeme dneska ochutnávat, je takový, zní to blbě, jako polotovar, ale není to věc jako hotová, daná, jasná. My jsme se rozhodli otevřít palírnu a je velice důležitý už během toho procesu toho otevření palírny dávat lidem, fanouškům možnost ochutnat věci, které jsou. Jedna věc je taková, že potřebujete mít lidi, kteří vás začnou podporovat, že budete mít nějakou komunitu pod sebou, který vás budou držet nad vodou. Další věc je taková, že otevřít si palírnu je obrovská investice a ať chceme nebo nechceme, musíme vždycky aspoň malinkou část pustit mezi lidi a snažit se ty lidi, aby věděli o nás, že jsme na tom whisky trhu, že existujeme a jakým způsobem to děláme. Takže to, co pijeme jako ve skleničce, dá se říct, že za 5 let se myslím, že už nebude. Je to mladá whisky, něco mezi 3 až 4 roky. Porcké víno, lehká uzenost, lehká rašelina. Seznamovací vzorek, někdo už z vás se možná zabiskoval něčím jiným, a kdo ne, tak máte první vzoreček, vám přeju na zdraví a na dnešní večer, takže doufám, že to užijeme, na zdraví. 46,3% alkoholu na první přivonění. Myslím si, že naše whisky nejsou takový typický, že byste se báli, že se o ně pořežete jazyk, že i přesto, že jsou velice mladí, tak mají charakter malinko starší whisky. Ale bývá to tak, že první vzorek je takovej, má takovou nedičnou úlohu, že než se vlastně ty chuťový pohárky seznámí s tím nápojem, než se lehonce utupí, tak může třeba působit i malinko řezavě. Určitě doporučuji ten vzorek ne celý vypít, samo seznámit se s ním, dát si a nechat si ho ještě na potom na pozdější přechutnání, až se třeba dostaneme ke druhému, třetímu, čtvrtému vzorku, budeme se moc rádi vrátit vlastně tady k tomu prvnímu. Já sám se trošku napiju. Za mě jasný kouř, jasná stopa po sladkým víně. Jedná se o druhý vydání vlastně této šarže po borském víně. První bylo spíše takové douzená, méně kouřové, toto druhé už je daleko více kouřovější a ta stopa po té rašelině tam je jednoznačně hmatatelná. Představa, že tohle whisky má 10 let, je pro mě naprosto krásná a těším se na to strašně moc. Takže doufám tomu, že ten předpoklad, že ta whisky se povede, že se naplní. Ale abych se vrátil k úplnému začátku. Vlastně myšlenka robit whisky v jižních Čechách, u Českého Krumlova, vraťme se do roku 2017, 2018, kdy majitel objektu Vašek Cvak si řekl, že by bylo fajn, když má hotel a má pivovar, restauraci, že by bylo dobrý udělat i destilérku.
První, co bylo, tak samozřejmě na Svochovce budeme dělat ovocné destiláty a jelikož ovoce má daleko větší tradice a historii v našich zemích, určitě i u vás, to můžete potvrdit. A když jsem já nastupoval na Svochovku, což byl rok 2015, takže vlastně já jsem ten na to počet úplně splet, takže to nebylo v roce 17, nebo to daleko dřív, protože vlastně v roce 2015 už se začalo destilovat. Takže to se malinko omlouvám, že jsem se do toho zamotal, ale oni vlastně ty letopočty nehrají vůbec žádnou roli. Zkrátka, první destilát byl vypálený na Svachovce v roce 2015. To je jasná daná věc. Začalo to ve velice malým. Byly tam předtím nějaké diskuze, dohady o tom, jak to dělat, proč to dělat, z jakého důvodu, proč vůbec dělat whisky v českých zemích, proč vůbec dělat něco v zemi, kde má historie ovoce. Ale jelikož já jsem se potkal vlastně s majitelem v dobrý čas a v dobrou chvíli a šel jsem na inzerát na Svachovku na všech kuchaře. A já jsem do té doby pracoval ve Velké Británii jakožto kuchař a poslední štace byla právě ve Skotsku. Skotsko je moje srdeční záležitost a whisky se věnuju mu jakých 18-17 let. Mě uchvátila single malt whisky. A naštěstí v tom Skotsku jsem měl i auto a veškerý čas jsem vlastně věnoval jakožto člověk, který ho whisky baví, tomu, že jsem objížděl palírny, měl jsem ten čas, myslím si, že pro vás, pro každého, kdo se nad tím představí, tak se musí rozplynout. Myslím, že máte pondělí, který volno, jedete do Dufftownu, tam si prostě projedete palírny, pak zase ubytujete se, pak jedete zase do práce, děláte 5 dní, pak zase máte auto, jedete do jiných částí Skotska, kde prostě si procházíte ty věci. Já jsem s tobou úplně vytržený a viděl jsem, že prostě whisky pro mě má nějaký osudový a zvláštní význam. A když jsem právě šel na tu Svachovku a řekl mi majitel, že má v plánu dělat tu destilérku a že bych chtěl jednou dát i whisky, tak jsem si říkal, ty bláho, to by jako bych strašně rád se toho taky angažoval. Ačkoliv jsem se ani nepředstavoval, že by to mohlo někdy takhle dopadnout. Takže v tuhle chvíli je to pro mě obrovská čest a radost, že to takhle dopadlo. A jsem vzniklo to teda tak, když přeskočím nějaký, tak řekněme, krkolomný začátky, protože každá palírna má nějaký začátky a my jsme rádi, že jsme je tak nějak ve zdraví přežili. Řekli jsme si, z čeho tu whisky dělat a jak ji dělat. To byla samozřejmě otázka číslo 1. Po nějakých prvních zkouškách jsme došli k tomu, jelikož ta palírna byla nastavená tak, že řekněme po nějakém roce a půl, dvou letech fungování jsme se s majitelem dohodli, že já převezmu funkci destilmástra a můj životní vize vždycky byla taková, že prostě skotská whisky je pro mě to nejlepší, co může existovat. A nechtěl jsem, aby naše palírna kopírovala, řekněme, německý styly nebo evropský styly. A i když jsme v České republice, tak jsem si říkal, proč nemít slad ze země zaslíbený. Tam, kde se to prostě dělá jedno z nejlíp na světě. Nebo říkat, tady to je hlavní irský pub, tak nechci říkat nejlíp, abych nedostal před držku ještě tady od jeho. Protože možná, že by se mnou hádala, že Irové to dělají líp než Skoti. To je samozřejmě otázka každých preferencí. Pro mě osobně Skoti jsou číslo 1. A tudíž jsme se dohodli a dostal jsem je podporu od majitele, že budeme takzvanou skotskou cestou. To znamená, budeme nakupovat sladový ječmen ve Velké Británii, nejlépe ve Skotsku. Obeslal jsem veškerý, ale některé sladovny, jak by to vypadalo se spoluprací, kolik by stála tuna, jak je to možné udělat vlastně, co se týče dopravy k nám, logistiky. Nebyla to vůbec jednoduchá věc. Snažili jsme se získat autentický kvasnice, který používají místní palírny. Nechtěli jsme používat žádný jiný. A díky tomu vlastně všem těm peripetím to došlo i do toho, že jsme si řekli, samozřejmě budeme používat tady i sudy po bourbonech, po barikových vínech. A ta cesta je daleko nákladnější, mnohem finančně nákladnější, časově, co se týče administrace, všechno si sehnat. Ale prostě řekli jsme si, jo, pro nás to smysl má, chceme se odlišovat. V tuhle chvíli tady byl de facto známý jenom Gold Cock, nebo v Čechách byl známý Gold Cock od Jelínka, který to dělal cestou naprostý, řekněme 100% český výroby sladu, kvasnic a sudů. A my jsme si řekli, že půjdeme úplně odlišnou cestou, že prostě je i pro nás zajímavý nabídnout lidem na trhu něco úplně jiného. A že je zajímavý zkusit si vzít podle nás tu nejlepší surovinu, která existuje a udělat si ji s otiskem naší práce, lidí, kteří to dělali u nás, s naší vodou, s naším prostředím. Jo, ono samozřejmě nelze říct, že vemete slad z Velké Británie, tam u nás ho semelete,
přepálíte a máte de facto nějaký paskvil. To tak prostě samozřejmě není, protože celý ten proces vzniká u nás. Takže ten slad přijede samozřejmě celý, zrna sladovaný ječmene. My si to musíme vytáhat do pivovaru, tam máme mlejn, takže sami si to nameleme, nebo spíš mlýnek, by se mohlo říct, nameleme si a začíná ten proces výroby whisky. Takže my tam máme varnu, která je konstruovaná primárně teda na pivo, ale dá se to použít i na whisky. Takže vezmeme slad, rozemeleme, nasypeme do vody, zahříváme jednou, dvakrát, 60 stupňů, 70 stupňů, pak ještě nějakou dobu, nějaká její výrobní proces. Scedíme, schladíme, vyčerpanou sladinu přečerpáme do kvasných kádí, do ležáckého sklepa, přidáme kvasnice, necháme kvasit. Vzniká první dny, první hodiny, vzniká opravdu bouřlý kvašení, které jsou nádherné, takové lesklé bubliny. Je to něco úplně jiného než u piva. My jsme z toho sami radost. Vznikne nám sladina, která prokvasí téměř až na nulu. A my tady ten mok přivezeme na destilérku, kterou máme, a vlastně destilujeme poprvé a destilujeme podruhé. Máme destilační stroj ve formě takzvaného hybridu, ono to zní hrozně, ale je to tak. To znamená, že samozřejmě všechno otázka financí a peněz. Takže náš destilační stroj obsahuje z jedné části destilační kotlík a z druhé části destilační kolonu. Kolonu využíváme v tuhle chvíli na destilaci ovocných pálenek a džinu a tu druhou část destilační kotlík použijeme právě na whisky. Musím říct, že jsme si i jednou taky zkusili, jak ta whisky vlastně bude chutnat z té kolony. Shodli jsme se všichni, že z toho destilačního kotlíku je daleko lepší. Je to zemitější, hutnější. Přímě řečeno z té kolony, ta whisky má vyšší procento alkoholu, to znamená, že vlastně do vyšších pater, více to pročistí, ale zase ztrácí na takový té hutnosti, mohutnosti a takový právě té zemětosti. Takže předestolem jednou, předestolem po druhý a nastává proces, ten nejdůležitější, který ovlivňuje whisky, řekněme, ze 70-75%, možná i víc, kdo ví, a to je proces čerpání do sudů, na tom my si hodně zakládáme a 90% našeho new makeu jde do sudu po americkém bourbonu, kde nějakou dobu stráví. Potom se přečerpává do různých dalších barikových sudů. V tuhle chvíli disponujeme sudama Sherry Oloroso, Sherry Pedro Jiménez, Sautern, Marsala, Banyuls, Vino Rioja, Cabernet Sauvignon, Merlot, Cabernet Franc. Nemusím ani říkat, jsou tam ještě nějaké další věci, které máme schované. A tady ty vlastně sudy nám dávají, ten finish nám dává velice, velice dobře ty naší whisky. Tady junior na mě volá Kagor, samozřejmě Kagor je takovou naší specialitou, snažíme se být v něčem trošku úplně jiný, a je to o tom, že jsem si našel víno právě z Moldávie, který má charakter sherry, ale není to sherry, a zkoušeli jsme si vlastně v kočácích sami i ty sudy zavínovat tím Kagorem, a následně ten finish jsme zkoušeli. V tuhle chvíli jsme vydali už několik limitovaných edic, mimo jiné třeba pro firmu Seznam nebo pro Vaška Rauta a jeho skotský hry na Sichrově. Já jsem měl právě hrozný strach, protože vždycky ty degustace, které do teďka proběhly, tak byly takový, že člověk byl strašně nervózní a vychrnul to a za 50 minut neměl o čem mluvit. Tak jsem si řekl, dneska budu v klidu, v pohodě, budu mluvit, protože času máme spoustu a teď zjišťuju, že vlastně půl hodiny je pryč a máme za sebou první vzorek, takže. Mě vidí, že člověk se opravdu nějakým způsobem asi posouvá, no, tak jsem to rád. Dám slovo tady juniorovi, ještě než se napijem druhý vzorku. Bourbonový sudy, začínali jsme tak, že můj sud byl takovej, že jsem chtěl ochutnat, zkusit si veškerý sudy, který byl na trhu. Takže vlastně my jsme začínali jako první Jack Daniels, potom jsme přicházeli na Woodford a pak jsme zkoušeli postupně malých šaržích. Maker's Mark, Wild Turkey, Four Roses, Buffalo Trace, Old Forester, Heaven Hill, úplně všechny, co prostě byly možný. A teď jsme ve fázi, že používáme buď Maker's Mark, nebo Wild Turkey. Ty Wild Turkey jsou skvělý v tom, že jsou to takzvané aligátory, takže jsou plně vypálený. Myslím, že se tomu říká fully charged, že to je opravdu úplně co nejvíc. A ten charakter toho sudu zeměř je právě, má charakter té aligátoří kůže. To asi většina z vás ví. Takže my se snažíme mít co nejvíc vypálený sudy. Takže také jdou ty otázce k těm sudům a předávám to na slovo tady. Já děkuji. Dobrý večer všem i těm u monitoru. Všechny zdravím. Já jenom takovou maličkost možná k tomu začátku té palírny, aby bylo možná, že
a ostatně to vidím na vašich očích, že se máte chuť zeptat, proč zrovna Old Well. Tak vzniklo ten název té whisky vznik poměrně prozaicky, protože zpočátku, když se polína stavěla a bylo na snadě, jaký vlastně tu whisky pojmenovat, tak padaly různý nápady, který tady nebudu ani zmiňovat, ale zvítězil zdravý rozum, a to sice to, když se ta palína na vlastně troskách nebo gruntech starého statku stavěla, tak ty zedníci a prostě ty řemeslníci, když na těch ruinách začali budovat tu palínu, tak měli velký problémy, že tam mají pořád spoustu vody, velký vlhko. A ukázalo se, že ty zemědělci minulého století, ale už se musíme bavit možná už v tom předminulém století, který tam kdysi hospodařili, tak měli právě tu velkou kliku, že v tom prostoru těch maštalí, který to kdysi byly, byla právě studna, takže napájení dobytka bylo velmi snadné a zároveň tedy to využívali tímhle způsobem, takže se vlastně obnažilo a ukázalo, že tam je vlastně v tom prostoru stará studna, a která vlastně dneska dává jakoby název té visce a zároveň zajišťuje určitou vlhkost, která pro ty sudy v tom sklepě, tak jak jste všichni, jak vás tady vidím, znalci, udržuje tu vlhkost toho sudu zvenčí, aby ta andělská daň nebyla tak zbytečně vysoká. Tak to je jenom tak moje vsuvka na to, co jste se chtěli zeptat a netroufli jste si. Děkuju. Otázka zněla, jestli plánujeme nějaké tour nebo prohlídky destilérky, tak jsem vlastně odpovídal v tom, že již od samého začátku ty prohlídky probíhají, takže kdokoliv z vás bude mít někdy chuť se k nám podívat, tak vůbec není problém vás provést, ukázat vám výrobu a vzít do sklepa mezi sudy. Takže samozřejmě i ochutnat, není problém. Dostáváme se k té vzorku číslo 2. A to je takový, řekněme, černý Petr vůbec naší destilérky a i můj. A je to vzorek whisky, která je vyrobená za sladu, který není nikterak nakouřen. Bavíme se zase o sladu z Velké Británie. A tento vzorek, tato whisky byla dozrávaná, nebo prvotní zrání probíhalo v sudech po americkém bourbonu, klasika. Bylo to dozráváno v sudu z Francie, z oblasti Cognac a je to po fortifikovaném víně Pinot de Charente. Mám kolegu, který žil dlouho ve Francii a řekl, musíš říkat Pinot de Charente, ale mi to přijde blbý, abych říkal, tak tady máme whisky Pinot de Charente, že to prostě není k sobě. Takže já budu prostě říkat takovým tím naším dialektem, ačkoliv to není francouzsky správně, ale to je úplně jedno. S touhle whisky jsme si nebyli úplně v začátku jistí, jestli to správný finish, ačkoliv mě to nějakým způsobem zaujalo. U nás vzniká spousta věcí, řekněme, intuitivně a na nějaký bázi nějakého, nechci říct vnuknutí, ale je to tak, protože spousta věcí člověk nezná, nemá to některak naučený a nikdo z nás neprožil žádnou školu destilační ve Skotsku, ani v Irsku, ani v Japonsku, ani v Americe a ani jsme nikdo na žádné stáži dlouholetí nebyli. Vím, že existují nějaké jisté školy, ale samozřejmě, když sami zjistíte, pokud to vyrábíte, tak ta praxe dlouholetá je úplně o něčem jiném. A řekněme, až teď po několika letech strávených vlastně ve výrobě a ve sklepě mezi viskou, jsem schopen říct, že o tom víte třeba 1%. Jo. Takže opravdu si myslím, že ta neustálá praxe a neustálý kontakt mezi tím výrobcem a těma sudama a vůbec sladem, destilací je strašně důležitý. Tenhle ten vzorek, klidně se napijte, má 51,9% alkoholu. Na to, jak je to, řekněme, silná whisky, tak si vůbec nemyslím, že by vás to mělo nějakým způsobem spálit, že by vás to mělo úplně nějak protáhnout. Myslím si, že na to, jak je silná, tak je velice dobře pitelná a jemná. A závěr v tom Pinot de Charente dává neskutečný objem chutí, který získává. Pro mě třeba sherry, nechci, že je nudný, ale je to věc, který je super, ale je to prostě furt sherry a je to pořád dokola. Tohle to mi dává úplně jiný tóny a jiný chutě. U téhle whisky se ještě musím zastavit k tomu, že vlastně pokud máme, my jsme se neúčastnili žádných mezinárodních soutěží, ale pokud se někdy jsme se něčeho účastnili, tak jsme vlastně se účastnili v České republice, nezávazný soutěže, který pořádali kluci, kteří mají rádi whisky z Brna, který rozesílali různé vzorky, tak ta whisky vyhrál na prvním místě, je to samozřejmě taková
soutěž, která, o který se můžeme bavit, není to nic oficiálního, ale úspěch jsme s ním zajistili takovej. Když jsem byl osobně loni na podzim v Teelingu v Jirsku, tak jsem se sešel ne s Distillery Masterem, ale sešel jsem se s člověkem, který má na starosti ambasadůru pro Evropu a hovořili jsme spolu u nás proved po palírně, ochutnali jsme hodně věcí a oni, poprvé v roce jsem viděl taky někoho jiného než nás, že taky dělá závěr, bo finish v sudu popinou do Charente. A ochutnali jsme to, bylo to fajn a pak já jsem mu dal darem, já jsem úplně nepřipravenou, tu naší. Oni neodevřel, řekli si dá až v klidu, že vždycky mají v pátek sezení veškerý pracovníci palírny, kde jí ochutnávají whisky z celého světa a že mi dá vědět. A musím, že mi dal vědět další týden a psal mi, chceš mi říct, že whisky opravdu 4 leta, my tomu tady prostě fakt nevěříme, prostě, že nevěříme tomu. Oni měli 18 letou a vůbec se s tím nechci popasovat, že to bylo stejný, to rozhodně ne. Ale opravdu tohle whisky na to, jak je strašně mladá, tak si myslím, že je strašně fajn a mě to její aroma neskutečně baví. Další úspěch, který jsme s ní zaznamenali, tak je, že jsme jí tuto whisky poslali do Whisky Bible, k Jimu Marimu, do Skotska. A my jsme takhle, my jsme poslali celou produkci, ale tahle whisky dostala největší ohodnocení, 94 bodů. Naš tak na takovou mladou whisky, jako máme, tak si myslím, že to je skvělý. A další věc, když jsme byli ještě na návštěvě Skotska, k tomu se určitě dostane tady junior, který o tom velice rád vypráví, tak jsme tam lahvinku nechali u honorárního konzula Paula Millara, který je člen Scotch Malt Whisky Society a on je tam vzal mezi partu svých lidí a zase taky poslal mi recenzi, že tohle whisky ze všech asi mu chutnala nejvíc. Takže věřím, že vám bude chutnat, když tak se k ní zase vraťte. Květinový tóny. Nechci úplně říkat, co bychom každý měl cítit. Já v tom cítím ovocný rozvar, procházku sadem, ovocným sadem, kde kvetou třešně, jabloně i další ovocné stromy. Silný ovoce. Kdybychom měli všechny disky, které děláme, zrušit, tak tohle bych prostě chtěl zachovat. A těším se opravdu na to, až se dostane do toho svýho věku. Nevím, jak moc jste zvyklí u vás rozkapávat, pokud je to někoho přece jenom moc silnější. Klidně si pár kapiček do toho dejte, buď se vám rozvine. Ale si myslím, že je správná cesta, kterou bychom se měli do budoucna ucházet. Tahle whisky většinou chutná lidem, který už mají něco víc napito. My samozřejmě zase, když se vrátím k těm začátkům, takže jsem vám vlastně popsal výrobu. To znamená, že když to nebude chtěl shrnout, slad tuhle chvíli, my jsme začínali s různýma sladama. Snad tuhle chvíli z 90% nebo 95% bereme Skotsko, Velká Británie. Malou část jsme zkusili před rokem sladovnu z Bruntálu, takže máme i nějakou malinkou zásobičku českého sladu, protože si myslím, že bude hrozně fajn si vyzkoušet, jakým způsobem funguje ten Bruntál, třeba co bude Goldcock a Jelínci, jak funguje u nás. Použili jsme na to zase trošku jiný sudy, tak uvidíme. Ale vlastně je to pro nás jenom okrajová záležitost. My se budeme vždycky věnovat právě tady tomu sladu. Další mezník naší historie, když jsme ještě u toho sladu, byl vlastně rok 2021, kdy jsme úplně poprvé sehnali, a to byl takový můj velký cíl, odrůdu ječmene Golden Promise. Na to jsem strašně moc hrdý. A opět, když jsme vydestilovali první kapky, tak bylo úplně jasný, že jiná odrůda ječmene už u nás, pokud bude sehnatelná, nemůže být, protože ten rozdíl je opravdu markantní. Je strašně znát. Je to vlastně stará odrůda ječmene z 80. let 20. století, na čem vyrostly takový ty opravdu starý McElleny a vůbec starý i míchaný whisky, fantastický. A jde o to, že vlastně v tuhle chvíli se tady ty ječmeny už moc nepěstujou a je to z důvodu toho, že mají nižší výtěžnost, jak pro toho zemědělce. To znamená, že na kilometr čtvereční dají menší výtěžnost, řekněme v tunách, takže vytěží míň než moderní ječmeny. A zároveň, když ten ječmen destilujete, tak z něj vytěžíte míň absolutního alkoholu, míň voltáže než z těch moderních sladů. To, že ta whisky, ale potom chutná malinko jinak, je věc druhá. A valná většina z vás, která si jistě zkouší ráda, nebo kdo z vás to zkouší, nevím, nechci za vás mluvit, dát si whisky třeba z 80. let a nynější produkci, tak to tom jednoznačně cítí. To prostě tak je. Jedna věc je podle mě taková, že se změnily slady a druhá věc je taková,
že si myslím, že se neužívají ty sudy tak, jak by se správně používat měly. To znamená, že se používají třeba třetí, čtvrtý plnění a už to tý whisky tolik nedává. To znamená, že když je takový whisky boom v dnešní době, jaký je, tak samozřejmě světlení nafukovací. Asi nelze brát takový množství sudů, jako se bralo právě v těch 80. 70. letech, kdy byl zase největší potom whisky propadák a skotská whisky vlastně zavírala jednu palivnu za druhou, protože byly problémy. Díky tomu byly obrovský zásoby neskutečně skvělých whisek. Tomu, kdybychom se měli v dnešní době možnost dostat, tak bychom asi utrhli všem ruce. Takže jedna věc je taková, že vlastně ty sudy podle mého názoru, protože to vidím sám, když naplníte sud poprvé, tak má nějaký charakter. Když ho naplníte po druhý, má taký charakter, ale už ne takovej. Ale když ho naplníte po třetí, tak má jako strašně malý charakter. A jediný, co můžete, tak je čas. A když použijete sud na druhý, třetí plnění, nebo spíš na třetí plnění, musíte prostě čekat. A to zase já říct nemůžu, protože my jsme na to velice krátce, ale věřím tomu, že jednou ta věc bude skvělá. Ale v dnešní době, pokud právě se vydávají věci bez udání věku, mladší, tak je vidět, že ty palivny asi jdou s tím věkem dolů, protože nemají takový zásoby starých whisek a podle mě nemají ani takový zásoby kvalitních sudů. Nevím, co si o tom myslíš ty, Peti, jestli mi chceš nějakým způsobem doplnit? Já určitě souhlasím, co by se to. Koukám, že mám tady přistál třetí vzorek. Tak, ale kľudne to môžeš natiahnuť. To som len vedel, aby si vedel, že tam tá tretia vzorka je. Takže máte porovnávačku. Prvá dymová, druhá nedymová. Tí, čo ste si ešte nechali z tej prvej, vlastne keď si dáte po tejto dvojke, tak cítite ešte viacej, ak je vlastne dymová. Naozaj pekný charakter. Určite je super sa tomu vracať. No. Tak doporučuji, nechte si to všechno aspoň malinko nakonec, aby ste sa mohli ešte jenom porovnať. Vždycky, jak říkám, nejhorší je první vzorek, že ten člověk, než se s ním seznámí, tak ty ústa vlastně na to reagují nějakým způsobem. Pokud se vrátíme zase k naší historii, my jsme vyšli z první whisky na trh na konci roku 2019 a to shodou okolností, to by vás mohlo taky zajímat, 28. října na výročí vzniku československého státu. Byla to taková lehká. Už Slovensko to má jako, myslím, ne že svátek, ale výjimečný den, nebo nemáte volnost práce, ale můžete se radovat. Zatím. My vlastně máme státní svátek, pro nás to velice zásadní. My to máme opentlený tím, že nemusíme. A do práce. Bylo to tady z roku 2019, první destilace proběhla v roce 2015, takže vidíte, že my jsme nešli z whisky na trh hned po těch prvních třech letech, ale v chvilku jsme si ještě počkali, kde jsme se malinkou rezervu a musím říct, že když se na to podívám zpětně, tak bych byl 50% věcí jinak. Jo, člověk si je vědomý takových těch počátečních přešlapů a zároveň, ale to asi nebyly tak tragické přešlapy a jsou to asi klasické porodní bolesti, které dělá každý výrobce na prostých začátcích, který to prostě zkouší a má nějakou vizi a tak to samozřejmě je. Prostě to nebudu zabíhat úplně detailu, ale třeba jedna z věcí, kterou jsme podle mě udělali malinko, ne, že dobře, tak byla ta, že jsme vydali širokou škálu různých produktů s tím, že některý se je lišili pouze procentem alkoholu. Takže ta whisky, vy jste si mohli koupit finish Old World whisky po sherry a měli jste možnost si koupit 42,4% a 46,3%. Stařili jsme kouřovou whisky v sudu po Lafroigu, to samé, 42,4, 46,3. Věřím tomu, že některý by se to museli ztrácet, my sami jsme se to měli ztrácet. A vlastně vzniklo to, tenhle ten problém vzniknul tak, že na začátku jsme se sešli já a majitel Vašek Cvák a teď jsme začali degustovat ze sudů, co bychom mohli nastáčet a co by mohlo být fajn. A mě vždycky baví malinko víc, takže mě malinko bavili víc asi i ty vyšší procenta. Jeho argument byl takový, že určitě jsou na světě lidi, kteří tu whisky budou pít od nás poprvně a je to moc silný a radši by to slabší a že to je takový jako zajímavější. Říkám, no to se asi nedá nic říct, asi je to pravda, tak jsme malá mikropalírna, pojďme to zkusit, my si to můžeme dovolit. Takováhle edice, proč ne? Budeme první, uděláme jednu šarži v dvou různých procentech, budeme se to udělat. Nebylo to dobrý rozhodnutí a od té doby vlastně už tu whisky nevybíráme spolu, ale vybírám jenom já. Rozumím, je to tak, prostě. Proč to nebylo dobré rozhodnutí? Nebylo to dobré rozhodnutí za prvý 42,4. Chci říct jednu věc z praxe. Kdykoliv máte whisky, řekněme pod 43 a 46% alkoholu, tak se vám zakalí. Pokud ji nevyfiltrujete, nevymrazíte, neuděláte si něco,
aby ztratila na chuti, tak zaprvé vždycky sám zakalí, což zákazníkovi se velice těžko vysvětluje. Proč máte dvě různé lahve a jedna je kalná, druhá je v pohodě? Nechceme filtrovat, jo? Nechceme dobarvovat, nechceme to upravovat. Takže to je jedna věc. Druhá věc je taková, že i přes vyšší procento alkoholu, tak naopak u těch mladých visek si myslím, že ten alkohol prospívá. Má mnohem vyšší chuť, má bohatší chuť. Čím víc ji naředíte, tak se z ní stává, řekněme, více ta visky plitká. Takže argument toho, že dámy, které třeba visky budou pít poprvé, tak když si dají 46, tak by to mohlo třeba nechutnat, že se začali tu slabší, tak byl naprosto lichej a v drtivé většině případů dávám nejvíc chutnalo vzorek číslo 2 Pinot de Charente 59. Takže to byl pro mě tak silný argument, že jsme to dokázali z toho ustoupit a vlastně nechali jsme ani mást ty lidi, aby prostě chceme to ustálit. Takže v tuhle chvíli, pokud ještě ten slabý Laphroaig, pokud někdo z vás má, tak použijí jeden z posledních, jinak jsme ho skončili. A slabá Sherry, v tuhle chvíli tam postaví nějakých asi 100 lahví a to, jak se doprodá, tak končíme a už nikdy nebudeme mít slabou Sherry. To beru jako velký úspěchy. A posuny naší jestli. Ještě počkej, tady a mohli si zeptat? A teda ty výše, oni byly teda... Dotaz. Že čím byly zakalené, ale byly filtrované? Oni byli, dotaz zněl tak, jestli ty 42,4 byly zakalené nebo filtrované. Oni právě nebyli nějak filtrovaní. Takže byly zakalené. A ty lidi kolikrát přijeli... Bylo to vidno, hej, bylo to zakalené. Tak. A ty lidi třeba přijeli k nám do obchodu nebo na recepci do hotelu a řekli, podívejte se na to, to whisky máme, která... No, se z ní dokonce uvolňovaly takové zvláštní částečky a lidi měli strach, že se třeba ta whisky se zkazila. Neskazila. Ale v tu chvíli je mi jasno, že pokud pijete někdy ve skleničce podle mě názoru whisky, která má 40% alkoholu, tak vždycky musí být nějakým způsobem filtrovaná nebo malinko. Nebo se přirozeně kalí. Prosím? Nebo se přirozeně kalí. Tak, přesně vám. To je, že ta whisky zakalená, ano, nemáš stát. No. Což právě u spousty lidí, ale takhle, u vás vy to chápete, ale zase lidi jako by si někdy koupí to slabou, vy si radši koupíte to silnou. Takže to je tak. Ale hlásí se o slovo tady. Ano, já bych s maličko Junior, tím, když dovolíte. Abych byl i pro lidi, kteří jsou na monitorech, tak já s takovou maličkostí k tomu roku 2019, k tomu zahájení prodeje, bych chtěl říct jednu takovou důležitou věc. A to sice, že Lukáš by to na sebe určitě neprozradil, ale samozřejmě to byla pro Svachovskou obrovská sláva, takže pan starosta gratuloval Bučeli krávy, takhle jak se to zpívá v jedné moravské písni. A Lukáš byl, já nevím, já se nebudu bát říct, protože je to můj syn, tak si to můžu dovolit, tak přidrzlej a tak velikášský dokonce, že prostě vymyslel, že jestliže se má v říjnu, a tak, jak bylo zmíněno 28. toho roku, palírna otevřít tak, že půjde poprvé na trh, že by to chtělo nějakého silného kmotra. A koho oslovil? Prince Charles se dopisem a napsal mu sofistifovaný dopis, že ho zve, že prostě a že jedeme s kocou cestou, vysvětlil mu tyhle ty parametry. Já jenom vstoupím, že dokonce jsem mu tam napsal, že se nemusí bát, že z letiště si bude brát taxíka, že pro něj dojedu. Ano, ano, jo, že se o něho postaráme. Podle mě on se bál, že tam není letisko. No, letisko tam vážně není. To opravdu je to. A takže mně se tahle ta jeho myšlenka strašlivě líbila a samozřejmě je to nedopadlo, protože, ale zase, ve vztahu úctě k britské koruně, nebo respektive ke královské rodině britský, Theresa Windsor, což je nějaká tajemnice prince Charlese, odpověděla v dopise s hlavičkou, že jo, to je všecko zachováno na Svachovce, je to tam archivováno, je to tam dokonce, myslím, jako jeden z exponátů, je to pod sklem nasvíceno, že tedy prince Charles nemohl, ale řekl by se, že se kvalifikovaně omluvil, protože měl v té době už jiné plány. Takže skončilo tahle věc ne fiaskem, ale kmotrem whisky Old Well se stal Vašek Rout. Já nevím, jak ve slovenských to prostorách. To je. Ty nebude, Peťa nebude vědět, ale vy ostatní možná trošku tušíte, že v Čechách je to skoro by se chtělo říct takový guru skotské sladové whisky. Takže to je kmotr Old Wellky, tak to mi přišlo jenom důležitý vám prozradit na ten počátek toho roku 2019 a myslím si, že to byl povedený začátek
A zdá se mi, že ta cesta nastoupená je rozumná, že je správná. Ostatně uvidíte v dalších zvorcích. Děkuji za pozornost. Já jsem ještě, když jsem byl malinko brákem, tak jsem věřil, když třeba ten prince Charles to odmítne, že pošle aspoň karton jeho oblíbeného Lafroigu 30 let. Neposlal. To mě malinko mrzelo, ale tak třeba... Já jsem mu pak poslal ještě další dva dopisy, na ten druhý ještě odpověděl, na ten třetí už ne. A říkám, je třeba to furt... Je třeba pořád to zkoušet. Samozřejmě, když jsem se potom bavil, když jsem byl potom, řekněme, rok zpátky na pivu u Zlatýho tygra v Praze, taková kultovní hospoda, kam chodil právě, řekněme třeba Bohumil Hrabal nebo prezident Havel, tak mi popisoval, jsme se tam sekli, mi popisoval jeden místní štamgás, který do té hospody chodil 45 let, že když právě přijel prezident USA Bill Clinton, tak se rozhodli, že právě ho vezmou tady do té pivnice na Starém Městě v Praze. A popisoval mi, že ten majitel, že to bylo jeho nejhorší rozhodnutí, že 6 týdnů před příjezdem tam měl každý den od rána do večera lidi, kteří chodili s kamerama, se světlama, po sklepích, všude prostě. To si člověk vůbec nedokáže představit, co všechno tomu předchází. Už dopředu máte dohodnutí, co ten člověk bude pít, co bude jíst. Takže člověk si řekne, helejte, on přiletí Charles Tryskáč a ho vyzvednu a jedeme krám, jo. Nebo co dá, ne. Ale ono to takhle fakt asi opravdu nefunguje a veškerý ten tým okolo těch lidí musí nést skutečně na nohou a musím říct, těm lidem nezávidím, teda, abych takový život asi nechtěl. Těžko si zajdu do bodu, jako je tenhle, dát si něco dobrýho a popovídat si s lidma. Takže buďme rádi tam, kde jsme a jak to je prostě. Když se vrátíme k whisky, tak v roce 2019 šli na trh, jak jsem už zmínil, i vzorky slabší, i silnější, ale abych vám to udělal aspoň malinko jasno, já nevím, jestli je tu pak nějaký fotky budeme mít, že vám ještě ukážeme. Ale řekli jsme si, že zkusíme něco, nějakou řadu prostě visek, která nám osobně sedla a my jsme fakt od samého začátku zkoušeli s nějakým finishem. Takže jsme pustili na svět whisky, které byly jak nakuřovaný, tak nenakuřovaný. Si z toho dneska tady ochutnáváte a to je právě Porto, Pinot de Charente a teď ten třetí vzorek, co máte ve sklenice, tak se jmenuje Bohemian Virgin Oak. Čtvrtý byl Lafroig Finish a pátý Sherry. Sherry v dnešní době je naše nejprodávanější lahev. To je to, o čem mluvím. Za mě asi nejnudnější, ale nejprodávanější, protože si kupují i lidi nejenom, který whisky zbožňují, ale si kupují 100 lidí jako dárky. Ta whisky je samozřejmě velice dobrá, ale jsou i zajímavější z naší produkce. Takže Sherry je taková klasika. Těším se, až budeme mít starší Sherry. Můžu říct další věc, kdo z vás třeba se s naší produkcí setkal. Když jsme jeli pro sudy do bednářství, z kterého vlastně bereme sudy, je to na hranicích Německa a Francie, je to velká firma, která skupuje sudy z celého světa. Právě nám dávají echo. Hejte, za 14 dní k nám přijede loď z USA, přivezou čerstvě vypuštěných sudy z Wild Turkey. Máte to připravený, chcete, nechcete, jedeme. Takže takhle to funguje. To samý s barikovýma sudama po různých vínech a různých dalších sudech. My jsme přesně vlastně koupili už ten legendární sud z Mizunáry, ke kterému se ještě vrátím. Takže takhle funguje vlastně finišování věcí u nás. Takže když jsme se rozhodovali, co pustíme a jeli jsme do toho bednářství, tak já osobně jsem se tam tak procházel, koukal jsem se, co tady mají a teď jsem uviděl sudy po Lafroigu. Říkám, no ty bláho, tady něco, prostě tam vytištěný ten název a jakož to fanoušek whisky. Jsem říkal, to bylo něco neskutečného, to bych chtěl zkusit, jaký to asi bude. Takže jsme ten sud vzali taky, vzali jsme jich víc a řekli jsme si, že zkusíme nějaký finish, zajímavý, protože prostě věřím tomu, že každý z vás, kdyby tam byl, tak by ten sud chtěl a chtěl by to asi vyzkoušet. Je to prostě ikona ve světě whisky. Jenže zase jsme naráželi na to, že lidi začali říkat, a hele, oni kupují Lafroig a oni chtějí být jako Lafroig. A teď, když si koupím Lafroig 10 let sedmičce a jejich půl litru, 4 letky, no tak tyjo, to se nedá vůbec srovnávat. Co se do toho vůbec serou, jo. Co to je za nesmysl finišovat jednu whisky, v sudu po další whisky, to můžu jenom idioti. No, je to jedna z myšlenek, samozřejmě, možná to je, ale když se pak dozvíte, o té cestě ještě budeme mluvit, když jsme pak na cestu do Skotska, kde jsme se setkali se spoustou distillery masterů, tak vám řeknou, my whisky používáme na steření taky sudy z Islay, akorát, že o tom nikdy nepíšeme. Jo? Obzvlášť Old Peltonin, která vydala řadu Haddard, myslím, že se jmenovala, tak tam měla neskutečné množství sudů po Lafroigu. Je to běžný, je to normální věc, která se dělá,
akorát tady těm věcem musíte být trochu otevřený a nebát se experimentovat. Takže vy vlastně nechcete nikoho kopírovat, vy si to prostě chcete vyzkoušet, jak to asi bude fungovat, a nebo právě v tom Skotsku, pokud máte svůj vlastní destilát, který nechcete dělat tak, že bude nakouřený trašovinou, ale chcete mu dát uzený, kouřový, jak vy říkáte, zadýmaný závěr, tak použijete sud právě pro takovýhle medicínský whisky z ostrova Isla. Je to naprosto běžný a přirozený. Proč ne? A není to nic, že byste někde zneužívali. Ale jak říkám, moc se o tom nikde nemluví. Takže to je taková, řekněme, kontroverzní věc a my jsme si za tu dobu zjistili, že tahle whisky, ačkoliv mě osobně třeba chutná velice, tak nám přinesla spíš víc škody než užitku. A my jsme potom přesunuli další vydání do sudů po menších potrkaskách, který jsme si taky chtěli vyzkoušet. A v tuhle chvíli je to tak, že tahle řada, jakmile se doprodá, tak taky končí. Takže vlastně jsme v nějaké té fázi, řekli jsme si, že prvních 10 let chceme různě zkoušet, inovovat, dělat různé věci, různé staření. Takže jakmile se doprodá, což si myslím, že bude během, řekněme, do léta, tak, nebo do podzimu, tak vlastně tady ta verze končí a my v budoucnu chceme nahradit naší klasickou kouřovou whisky, kterou si vyrábíme od samého začátku sami, jenom čistě v bourbonovém sudu. Jeden z těch vzorků si budeme moct taky ke konci potom ochutnat, to se hrozně těším. Abych se teda dostal k vzorku číslo 3. Jedná se o druhý vydání sudu Bohemian Virgin Oak. Tahle whisky zrála zase nejdřív v sudu po bourbonu, takže není to plný stažení po panenském sudu. Je to o tom, že tahle whisky není některé poznamenaná žádným vínem, žádným finishem po jiných prostě barichových vínech, ale je to čistě whisky, která by měla být přímočará, jasná. V tuhle chvíli nejkouřovější whisky, kterou by máme na trhu. Původní verze měla 54,8%, my jsme ji teď u toho druhého vydání snížili na 50,5%. Takže to whisky se malinko se zjemnila, malinko se zaoblila, za mě je to zase... Je to taky můj favorit, je to velice dobře pitelná whisky, čistá, prostě jenom bourbon a český dubovej sud. Lukáš, ako si vybereš to, že nariedíš whisky tam 50,5? Že, ja neviem, urobíš si 3 rozdielne, povieme si, redukcie, alebo máš kýbel a do ňoho doleješ vodu a akurát to tak vyjde? Samozrejme, tá druhá verze. To je správne. Také to funguje všude, ne? Samozrejme, uděláte si víc vzorků a čím víc opravdu whisky pijete, tak tím víc si myslím, že máte, nebo ne, myslím, tak to prostě je, tím víc máte možnost rozlišovat různé chuťové nuance. A dokonce jednou jsem, nedělám si 3 vzorky, jak jsi říkal, dělám si třeba 10. Jo, i po procentu, někdy i po půl. A ono, nevěřili byste tomu, ale někdy v nějaké verzi se dokonce i to 0,5% může na tom jazyku opravdu projevit. Zní to hrozně blbě. Ale je to opravdu pravda. My ne, ale máme tu jedného kamaráta, který tomu určitě ve. Jo? A tak kdo? Neviděl jsi, on si tam, po 0,5% hriedí. Jo. Takže samozřejmě tak to prostě je. Takže vy si vyzkoušte různý naředění. Často to dělám i naslepo, že si ze skleničky napíšu číslo, dostřeši to, kolik to má. A podle toho si říkám, to je úplně jednoznačně nejlepší. A pak, když už máte nějaký záchytný bod, nějaký rozmezí, tak se v tom rozmezí snažíte zjišťovat, co by to mohlo být, jaký řekněme, jaký rozkápnutí nebo rozředění by bylo asi pro tu whisky nejlepší. Dobře, při tomto mi napadá teda otázka, kolikrát ty do, já nevím, týždňa, mesiaca si prostě sadáš a nerobíš prácu ohledně destilérky, ale robíš ohledně whisky, to znamená, že si sadneš, máš na to čas, konzumuješ a prostě určuješ, co se bude dělat. Řekněme, že takováhle věc se děje třeba 5x za měsíc. Okay. Záleží i nárazově zrovna, co v tu, pokud víme, že teď se plánuje něco vydávat, ale zase, někdy se to děje i častěji, protože vy musíte furt zkoušet, jestli třeba, když čekáte, jestli už to nalahovat, jestli třeba už to není ten správný čas. A teď musíte zjistit, a ještě to furt není ten správný čas. A teď máte strach, abyste ten správný čas neprošvihli. Takže za měsíc znova. A furt zase znova a pořád zkoušte a furt zjistíte, že ten čas ještě není, až pak se ten čas nakonec přijde. Takže je to taková zajímavá práce. No to, ty sudy jsou hodně velký, to se nebojte, to je v pohodě. Otázka zněla první a třetí vzorek, jestli ten new make je úplně stejný. V zásadě ano, ale
Newmake je stejný, ale jelikož u nás chodí k nějakému, řekněme, mísení sudů mezi sebou, tak u toho porodský, my chceme vlastně, tomu se ještě dostanu, my chceme na podzim udělat takzvaný rebranding nebo nový etikety našich lahví, krabic a chceme vydat tři stupně na kouření. Lehce kouřovou, kouřovou a nejvíc na kouřenou. A vlastně ta porodská bude ten druhý stupeň. To znamená, že je, dá se, že může být malinko smíchaná i s destilátem, který je vyrobený z nenakouřovaného stavu. Aby jsme dosáhli ne úplně toho nejvyššího nakouření, jestli se rozumíme. Takže i tímhle my vlastně chceme dosáhnout toho, že právě ten Bohemian Virgin Oak bude nejnakouřenější whisky. A samozřejmě spousta lidí si třeba myslí, že když se koupí 15 letý dálně třeba Glenfiddich, takže si to kupují, že ten sud je stočený, každý od toho sudu to je na lahev, nikdo si neuvědomuje, nebo spousta lidí si třeba neuvědomí, že ta whisky je smíchaná dohromady, jsou to obrovský tanky, kde smícháte všechny ty sudy mezi sebou, je to sud první, druhý, třetí, možná ještě to plnění, otázka. A vlastně vy uděláte směs těch tisíce a tisíce sudů dohromady a z toho se pak stáčí jedna láhev jako druhá Glenfiddich 15 let, nebo jakýkoliv jiný whisky. To znamená, že my, když u nás ve sklepě smícháme části, jak řekněme, jednoho, dvou nebo tří sudů, tak se nejedná o míchanou whisky, nejedná se o blended. Občas se mě na to někdo ptá, není to samozřejmě, je to furt single malt whisky, akorát, že ten produkt prošlo víc sudů. Není to single cask, single barrel whisky, ale je to z té jediný pojedny, z toho jednoho hatchmana, akorát to máte mezi sebou nějakým způsobem třeba přimíchaný. Například třeba Port Charlotte 10, vím, že obsahuje whisky po prvním plnění po bourbonu, po druhém plnění po bourbonu, a je tam ještě i část po nějakém víně. A to vlastně produkt Port Charlotte 10, který má několik sudů mezi sebou. A to samozřejmě bylo i pro mě nějaký, já mám pojednu Brooklynek jako svoji srdcovku, a jejich výroba je pro mě velice inspirativní. To pak. Výborné. Jsme tu viacerý taky. Takže právě jejich postup, když se to člověk načítá, tak je to je sympatický, že nemusíte vždycky vycházet jenom z toho, co máte v tom jednom jediném sudu. Že opravdu to, ta kombinace těch různých ročníků, nebo ani ne ročníků, ale spíš šarží, opravdu co jsou to originál. Takže se sudu číslo 1 to bude jiný trošku, než se sudu číslo 5 a tak dále. Takže vždycky si, co vám jeden sud ubere, tak vám třeba další sud nahradí, když to smícháte mezi sebou, je to úplně naprosto v pořádku a vám jde vlastně o ten výsledný výsledek, co máte ve skleničce. V tuhle chvíli, to, co jsem takom prozradil, tak vlastně to je takový ten plán do toho budoucna, jak budeme dát ten rebranding, že bychom měli mít tři stupně na kouření. Takže v tuhle chvíli samozřejmě jedná se ještě u klasický Porto second release. Ten charakter podporuje ten nový sud, jak říkáš, ten nový sud, který tomu dává, který může opravdu ten dým malinko stáhnout. A zároveň dává tý whisky větší sladkost a větší chuťovej, řekněme třeba, rozpil. Ale 100 lidí z toho chutí. Když jsme dělali finish právě po tom Laphroaigu, u whisky Laphroaig, tak když jsme vydali úplně první verzi, tak v té první verzi byla to nejmladší whisky, taková nejvíc čirá, až jsme se, my jsme u toho říkali, nebojíme se přesat barvu, ta whisky byla de facto jak voda. Říkali jsme, tak to zkusíme, proč ne, bude sranda. Skytali jsme to teda strašně. Ale tady v té verzi ten Laphroaig byl opravdu nejvíc cítit. A pak jsme udělali druhou verzi, která už byla mnohem sofistikovanější, pitelnější, hlubší, ale už ten Laphroaig okolo jenom prošel a ten kouř, ta jodovost, ta medicína, už to nedostala, protože to leželo mnohem delší dobu a opravdu vy zjišťujete, že některé sudy jsou vhodné na velice krátký finish, aby se z toho dostali co nejvíc. Když to necháte díl, tak už ten charakter toho, co to máte, se může buď přetáhnout, anebo se může i, co týče třeba toho Laphroaigu, právě ztratit. Ale je jasný, že na té whisky cítíte, že je tam malinko menší vliv toho dřeva a díky tomu právě vybíhá víc na povrch ta zadýmanost. Otázka zněla, já na to vždycky zapomenu, otázka zněla to, protože se necháme, jestli bude v sudovce. Šance je vždycky. Je fakt, že spousta lidí ochutná, třeba když jsou na nás na návštěvě. Tak 59,7. A my bychom to opět chtěli, aby to bylo v sudovce. A to taky, takže samozřejmě já to beru, že vím, že spousta lidí to má rádo, mě taky chutná. A uvidíme třeba, jo, třeba nějaká edice, uděláme jednu verzi v sudovce pro fanoušky, kteří to budou chtít ochutnat. No. Jinak, co se ještě vlastně týče tady toho vzorku 3, tak je tam rozdíl oproti prvnímu vydání s tím druhým, že první vydání bylo v sudu z bednářství Frizelka. To je to druhé vydání sudu z bednářství Bařina.
každý má trošku jiný postupy a my v tuhle chvíli se přikláníme, že budeme se nechávat spíše vyrábět sudy právě z bednářství Bařina a má takovou konstantní kvalitu právě sudů a dělá to pro nás, osobně nám to chutná velice dobře. Když jsem se s panem Bařinou bavil, tak říkal, že má, že těží duby někde u Brna u Slavkova, že má prostě svoje lesy, kde to má vytipovaný. Bojiště na Palonovo. A vlastně, když ale pochvalovalo si, říkal, že občas berou i dub ze Slovenska. A Frizelka si myslím, že bere hodně právě ze Slovenska. A obecně se ten druh dubu jmenuje evropský zimní dub. Oproti francouzskému má mnohem vyšší, řekněme, aromatiku, kořenitost, je malinko víc výraznější. Vážení přátelé, whisky jenom z maličkostí, když byla řeč o panenském sudu, trošku předběhnu, protože to teprve nastane. Když jsme byli ve Skotsku na takové zkušené právě v tom roce 19, než ještě vlastně whisky šla whisky ještě do prodeje, tak tady jenom předběhnu jenom tou maličkostí, zkrátka kolem toho panenského sudu dubového, že totiž jak v palírně Knockdu, tak v palírně Balber, oba destiléři mástři, jak John McDonald, tak pan Gordon Bruce, když ochutnávali ty whisky, tak byli poměrně jako nadšený tou chutí a kvalitou. Zároveň ale říkali, že oni sami, a tak jak jsou že v té visce daleko dál a jinde, to nemá smysl dál rozvádět, říkali, že oni tu zkušenost mají tak mizernou s panenskými sudy, že oni tou cestou jdou velmi okrajově, skoro by se chtělo říct, že to je štěrbinový profil, že oni prostě z toho mají obavu, že ten dub právě dokáže tej visce dát, skoro by se chtělo říct po česky, za ucho. Jo? Takže oni měli velký respekt k tomu, že takhle mladá palírna, nebo začínající, když to takhle řeknu, řekněme, měla tu, možná, že rozumně řečeno, troufalost něco takového zkusit, s takovým docela dobrým úspěchem. Líbilo se to oběma těm Destillery Masterům a zároveň Lukič tady možná úplně nedopověděl tu věc s tím panem Frizelkou z těch Bílejch Karpat, že on totiž v tom prvopočátku ty první sudy od něho, nebo první sud, já nevím ani kolik jich bylo, protože já jsem jenom maskot, takže já se na výrobě úplně nepodílím, takže nejsem u všeho, to jistě pochopíte. Tak úplně tohle neumím odprezentovat, ale šlo o to, že byly sudy, které se podařily a pak přišly sudy od pana Frizalky z Bílých Karpat, které se vůbec nepodařily. Jo? Čili je to úskalí a ty Skoti jsou si toho velmi dobře vědomi. Čili chci tady říct jenom jednu věc, že kdo na tuhletu polohu přistoupí, takže přichází na velmi tenký led úspěchu či neúspěchu. To jenom na okraj k tomu panenskému dubu. Děkuji za pozornost. Otázka zněla, jestli se dá poznat, když to přijde, jestli má potenciál nebo nemá, tak musím říct, že to se absolutně nedá poznat. Vůbec. Prostě máte tazu v ruce a je to prostě jeden sud z mnoha a vy ho musíte použít, abyste zjistili, jestli má potenciál nebo ne. Takže po měsíci a něco můžete ochutnat a říct si ano nebo ne. No, my jsme teraz byli na té cestě v Jirsku před měsícem a byli jsme v destilérce Killarney. A oni dávajú, robia iba single pot still whisky a dávajú ho iba do soternových sudov, pretože majú nejaký kontakt vo Francúzsku. A prišlo 24 sudov do destillery. A na 8 bolo nakreslené čierne X. Tak sa pýtam, že čo to je. On mi hovorí, tak poď sem. A hovorí, otvor ten sud. Tak som ho otvoril. Jako špunt jenom. Áno, áno, že otvoril si prázdny špunt. Počúvaj ma, smrdelo to, ako keby v tom bola ropa. Takže oni vlastne povedali, že týchto 8 sudov nikdy nenaplňa stokom, pretože nepotrebujú vyskúšať to, či to naozaj bude. My máme s Andrejom skúsenosť, pili sme Edradur práve zo Soternu, ktorý vlastne chutil presne, ako keby to bol sud po dízli. Proste to sa nedalo dopiť. Traja sme to mali, ja, Andrej a Marian. Radšej to dá do dízlu auta. Áno, presne tak. A naozaj, to bolo proste niečo, čo bolo
naozaj sme povedali, že to musí byť kontaminované. To bolo naozaj, akoby predchádzajúci subjekt, ktorý bol v tom súde, bola ropa. Musím říct, že asi s takovým súdem som sa nesetkal. A myslím, že som po stránce vizuálne, to samozrejme poznat absolútne není. Pokud si přičichnete a cítíte z toho nejaké nedobré věci, tak určite se dá říct, že ten súd nebude vhodný na staření městky. Ale zase my sme opravdu mikrovýrobci, který zase tak velký množství sůl nemáme. A ještě další věc je taková, že vlastně my doteďka, když nebudou třeba řekněme český bednáře, jsme ještě nekupovali žádný sudy napřímo z nějakých vinařství. Takže my to právě kupujeme přes tady ten bednáře z toho Německa, který mají nějaký své kontrakty s vinařema z celého světa, s výrobcema whisky z Ameriky a mají svůj tým lidí, který ty sudy po příjezdu k těm kontrolují. Kdyby by měli právě tomu dát ten čas a zjistit, aby nám právě neprodali špatný sud, protože ten sud je strašně drahý. Ten sud posud to může stát třeba 1000 euro i víc, takže je to velice nákladná věc a těžko pak budete reklamovat, hele, to já nechci, veďte mi je zpátky. Takže oni by to měli nějakým způsobem zkontrolovat a k nám teda by měli přijít sudy, který by měl být fajn. Samozřejmě, že někdy se stane, že sud je víc výrazný, méně výrazný, někdy dává méně víc, někdy má třeba víc taninů. Myslím, že v tuhle chvíli člověk už je ochotný nebo schopný rozlišit, jestli ten sud je zasířený. To právě je ta velký problém. Ty sudy by se neměly vůbec používat na whisky, z toho pak právě vznikají ty pachutě a ty špatné dozvuky. Ale, ano? Když vám dojde sud, tak někdy se stane, že v tom sudě ještě něco zostane, nějaký ten previous content, alebo vždy jsou úplně prázdné? Tak stává se, po většinu času se stává, že nějaký, řekněme, jeden litr něčeho tam je. A vy lejte to? Ne. To by. Liter, malinko. Jednou se třeba i stalo, že jsem to ochutnal. Jako, aby mě to samozřejmě zajímalo. Občas přijde něco, říkám, hej, ještě tam třeba nechali, vemu si domů taky trošku. Není to úplně vhodný k pití, ve smyslu alkohol to je vyčpělej. Spíš si myslím, že to je schválně. Nikdy jsme nezískali sud tak. Vím, na co narážíš, na zbytkový cukr whisky určitě. A nikdy jsme ten sud nedostali tak, aby vyloženě šplouchal. Ale je tam aspoň něco malinko a myslím, že to dělám záměrně, že ten sud urazí dalekou cestu od toho, kdo to stočí, k tomu, kdo ho zase znovu naplní. A nikdo nechce ten sud, aby vyschnul. Jak říkám, my jsme se jako vyloženě k sudu, který byl špatný, ještě nedostali, ale spíš to funguje tak, že to musím, že stalo se třeba, že byl nějaký sud velice výrazný, než člověk by chtěl, tak po nějaký době jsme to z toho sudu vyčerpali zpátky a pak právě přijde ta fáze, že musíte vzít sud a poslat ho na repas, aby ten sud přiškrávali a znovu vypálili a vlastně máte fantastický materiál na použití znova. Tyhle repasy v tuhle chvíli dělá jediný bednářství v České republice a to je bednářství Bařina, který opravdu sudy jim odvezete. Jo, věc je taková, že my si koupíme sud pošery, barikovej sud, menší, pošery v tom nebylo nějak extra dlouho a tenhle sud je samozřejmě vhodný na první plnění, super, druhý OK, třetí nemožný a ten sud není některý vypálený. A můžeme tam nechat to 40 20 let, ale my v tuhle chvíli nemůžeme přemýšlet úplně na 20 let. Takže ten sud vezmeme, odvezeme ho do bednářství Bořina, on to oškrábe, zlehka vypálí mohutně. A vy vlastně máte super sud, který používáte dál s lehkým nádechem šery a můžete ten sud potom používat ve formě, řekněme, jak to STR, Shaved Toasted Richard, takže oškrabaný, otoustovaný nebo pálený. A musím říct, že tady ty sudy jsou skvělý, protože vesměs jsou z francouzských bednářství, a takže z francouzského letního dubu a má mnohem takový jemnější, lehký charakter. A musím říct, že jednu z těch vzorků taky dneska takhle ochutnáme. Můžeme se připojit ke čtvrtému vzorku. A jedná se o finish, jedná se o kůžový destilát, který byl finishovaný v sudu z vinařství Sonberg. Vinařství Sonberg leží v Popicích, v Mikulovský vinařský podoblasti. Jedná se o velice renomované vinařství, který právě je zaměřený hlavně na rizlinky. V tomhle sudu zhrál ročník 2014, rizling rýnský, výběr z Cibeb a zhrál tam 5 let. Takže ten sud opravdu dostal z toho vína do sebe poměrně hodně. Vinař ho potom vyčerpal k sobě a vlastně ten sud nám nabídnul. Musím říct, že příběh získání tohohle sudu je docela zajímavý, protože jednou v létě jsem byl na houbách a tím mi zvoní telefon, nějaký neznámý číslo, jako zvednu
a představil se. Dobrý den, tady Oldřich Drápal, vinařský Sonberg. Já jsem si vás našel na internetu, že děláte různý edice whisky. A je to docela zajímavý a mám tady sud potom, nechcete ho? To darmo. Chvilku jsem přemýšlel, pak jsem řekl, že asi teda jo. Ne, samozřejmě, skočili jsme potom okamžitě, domluvili jsme se, protože jsme se dojeli a vlastně finish tady whisky je právě tady v tom sudu. Takže vy můžete cítit kombinaci kouřovýho destilátu, který nejdřív byl v bourbonu, následný finish právě Riesling Greenský výběr z Ciber. Za mě je jedna z nejpovedenějších whisky, mi to strašně chutná, má to prostě charakter. Když to máme ve sklepě i sudy po Sautern, tohle mě v tuhle chvíli baví víc, je to takový živější, je to takový prostě přímočařejší, delikátnější. Baví mě tam ten uzaný med, takže ta lehká uzenost prostě s tou sladkostí, je to krásně dohromady. Procento alkoholu je 53,5. A pořád se bavíme o viskách ve stáří 3 až 4 roky. Izzy vám ukazoval krabici, protože my vydáváme nějakou, řekněme, klasickou řadu a tady ta visky spadá do našich limitovaných edic vydání pánů z růže. To znamená, že my jsme vydali už červenou růži, vydali jsme zelenou růži a tohle je stříbrná růže. A čekají nás ještě dvě, aby jsme měli tu edici ustálenou. Takže tohle to právě je třetí v pořadí. Dotaz zněl, výběr z Ciber, jedná se o sladké víno, ty hrozny vlastně přezrávají. Máme germánskou klasifikaci vín, která se řadí od jakostních, kabinetních, přívlastkových pozdních sběrů až po výběry z bobulí, výběry z Ciber. To všechno je rozlišení při sběru obsahem zbytkového cukru ve hroznech. A právě toto víno má jedno z nejvyšších obsahů, je to 160 gramů zbytkového cukru na litr. Je to obrovská palba. Je toto nejako podobne nadymené ako niektoré z tých dvoch predchádzajúcich verzií, pretože ja by som prísahal, že toto dymové není. Že toto je skôr grillové, až by som povedal taký nejaká pahreba alebo také nejaké barbecue, ale vlastne nemá to pre mňa charakter pít dvišky. Je to stejne dymový ako ten třetí vzorek. Okay. A je to samozrejme to, že ten sud zase si s tým pohral. Je ten sud toho udělal vlastní charakter. Mě třeba na vůni tam ten kouří úplně tu rašelinu, spíš než kouř, tam jednoznačně cítím. A když jsem si třeba udělal srovnání dalších visek, které byly dozadávány po bílých vínech, tak tam ta dýmovost je naprosto jednoznačná. Možná, že teď potom třetím vzorku se nám to může zdát, ale až si dáte třeba nějakou nekouřovou, pak se tomu vrátíte, tak zjistíte, že tam ten kouř je. Dotaz zněl, že máme poměrně vysoké procento u některých whisky a jestli čím budeme starší, jestli to procento alkoholu půjde dolů, anebo jestli ho budeme zachovávat. Určitě nepůjdeme pod 46%, to máme jasné danou věc, a tady se jedná o limitovanou edici a tam vždycky to vysoký procento alkoholu bude. To je garantováno, to tak je. Spíš v téhle fázi, v našich mladých viskách, nechceme jít úplně cestou sudových sil jako takových, protože když se to lehce rozkápne, když to ochutnám, prostě když mám sudovku, nebo se to lehce rozkápnu, třeba teď na 50, řekněme necelých 54, čím je to zajímavější, pitelnější, vždycky se víc otevře. Takže naopak si myslím, že do budoucna to spíš budou sudový síly, že půjdeme ještě víc nahoru z toho procentu. Že čím bude starší, tak tím to bude silnější. Ale vidíte, vy jste prostě lidi, kteří whisky máte rádi a zajímá vás, a pak je obrovský množství lidí, kteří whisky jako vy takhle rádi nemají, a ti taky kupují lahve a vlastně díky nim jsme na trhu a jsme živi, takže musíme myslet i na ně a právě dělat ty whisky naředěnější a pro ně více pitelné. Drazí přátelé, whisky, stala se taková věc, že jsem měl dvě myšlenky a tak, jak jsem byl několikrát odmítnut, tak jsem tu jednu myšlenku úplně zapomněl. Počkej. Takže jste se ochudili. Já určitě z tohto večera budem mať myšlenku Virgin Oak, Štěrbinový profil. Toto si zapamětám. Dobře, tak zůstáváme u Petra se Štěrbinovým profilem a já tu myšlenku, kterou jsem udržel ve své řepě,
se pokusím vysvětlit, a to sice tak, že právě se vrátím k tomu, jak tady Lukáš vypravil o bednářství Bařina, tak já jsem měl tu čest s ním... Ne, já nepůjdu. Že jsem měl tu čest v tom bednářství být a myslím si, že oni tam odvádějí vážně úžasnou řemeslnou práci. Je to v Čejkovicích, je to velmi, velmi blízko vás tady. A skvělou věc. A potom, a teď jsem si vzpomněl na tu druhou věc, kterou jsem chtěl říct díky tomu, že totiž, možná, že někteří vůbec netušíte, že Lukášovi se podařil husarský kousek, o kterém asi ví možná Peťas, nevím, někteří, kteří byli na festivalu v Praze, že totiž s Mírou Motičkou, což je Destillery Master, a nevím, nějaký co, pro, výrobní ředitel, nebo jaký Rudolf Jelínek, Vizovice, tak na podzim 20 se dohodlo, že se vytvoří whisky, která bude míchanec blend mezi Gold Cockem a Old Wellem. Mnozí z vás, kteří sledují whisky scénu, tak o tom nevím, jestli tady to pít nebudeme, že to nemáme, ale já na to chci upozornit, že to byl jednak Lukášovo a Míry Motičku majstrštyk, že se dokážou David s Goliášem dohodnout na něčem, co by mohlo prospět oběma, což si myslím, že se podařilo. A zároveň těma se vracím k tomu ještě panu Bařinovi, to se mi to právě zase vrátilo, ta myšlenka, že totiž jsme byli na degustaci právě u toho Míry Motičky v těch Vizovicích v hlubokém lockdownu roku 20 na podzim někdy a on tam měl úžasný sudy a on nás právě Lukáše navedl na toho pana Bařinu, protože oni vedou výhradně sudy od toho pana Bařiny. A jenom pro zajímavost, pro lidi, kteří nejenom holdují vysce, ale mají rádi třeba i ty ovocné destiláty, nebo jsou schopni je pozřít, tak on tam nám dával ochutnávat meruňkovici ze sudu, který byl vyrobený z meruňky. Údajně, když se to tomu bednáři Bařinovi podařilo vyrobit, tak hnal toho Motičku až do Vizovic klackem, že to bylo poprvé a naposled, co něco takového dělat, že údajně vyrobit ze stromu z meruňky sud je skoro stejně hrozný, jako vyrobit mizunáru. Jo? Takže jenom tak na okraj těm sudu. Děkuju za pozornost. Já ještě do toho vstoupím a povím, že keď jste náhodou tu sériu nezachytili, tak vlastně si vymenili sudy destilérka Gold, teda značky Gold Cock a Old Well a premenili si názov. Jedni z toho vyšli dobré, protože sa volajú Zlatá studňa, druhý ne až tak lepšie, lebo sa volajú Starý kokot. Pravda to je. Dobre, pustíme si jedno také krátšie video a Lukáš nám, alebo junior nám tomu pokecá trošku. Jenom v rychlosti bych řekl, že na videu uvidíte věci ze svachovky, jak vypadá destilérka, budou tam fotky třeba i destilačního kotle, jak vzniká proces výroby a pak ten set těch fotek zabrousí na naší cestu do Skotska, kterou jsme uspořádali právě na začátku října 2019, než jsme šli s viskama na prodej, na trh. A fungovalo to tak, že chtěli jsme si ověřit přímo tam, zda můžeme vůbec whisky prodávat směle, nebo se toho máme bát. A získali jsme jakýsi v uvozovkách partnerství s firmou Inverhouse, která zastupuje palírny, jako je Nogdu, ale whisky se jmenuje Anok, Bell Blair, Old Pulteney, Balmenach, a nebo třeba taky Gin Karun. A my jsme právě na začátku toho října vozili na cestu, byl tam tady právě junior, byl tam náš majitel a já a projížděli jsme se tady ty palírny. Vlastně v té chvíli nám pomáhala společnost Faust Spirits z Prahy, konkrétně Martin Kavka, který nám poslal nějaký kontakty, dohodli jsme se s těma zastupujícíma firmama a mohli jsme odjet na tu cestu. Fungovalo to vlastně tak, jenom v rychlosti vám ještě řeknu, my jsme celou tu dobu měli touhu, nebo spíš já jsem ji měl, získat jakýsi partnerství, jakožto malej mikrovýrobce z Čech,
s nějakým gigantem ve Skotsku. A říkám si, to bylo hezký, prostě, že my máme nějaký resort, kam jezdí lidi a že bychom udělali si prostě přátelství, že bychom se mohli navštěvovat, oni by nás to všechno naučili, dali by nám promo. A my bychom na tom těžili a bylo by to super prostě. A ono to jenom nechtěl, jo, to jako podivu. Obeslal jsem při sámbu úplně všechny. Kde to vypadalo, že už to možná vyjde, tak byla palidna Aran. Nakonec z toho vyšlo tak, že dobře, kupujte si naše whisky, mějte u vás na baru a vidím vás, jako přijďte se k nám podívat, my vás tady provedeme, ale v životě nesmíte říct, že s náma jakkoliv spolupracujete a fotku s náma, na to zapomeňte. No, to vůbec prostě. A pak jsme vlastně, pak se nám ozvala tady ta firma, ten Inverhouse, kterou vlastní thajská společnost, nadnárodní, a dala to těm palírníkům příkazem, že my z těch všech tam za nima přijedeme, oni se nám musí věnovat. No, co vám mám povídat, jo, to... Ta první návštěva nebyla úplně dobrá, to bylo ještě v roce 2018 a připadali jsme se jako docela blbě, jo. Prostě bylo vidět, že se nám musí věnovat. Ono jenom na okraj, já s něma nebyl tenkrát. Ono, když jim jsem tam byl, tak oni dostali. Jo. Ano, je to kouzlem tady toho člověka a zároveň je to i tím, že jsme měli s sebou konečně už první výrobky, první lahve, které jsme jim fakt dali a myslím si, že je samozřejmě krom toho, že z nás zapůsobil, tak se jim líbilo to, že k ním přijeli partneři, kteří už mají taky něco za sebou a taky dokázali něco vydestilovat a jenom nekecají. Takže v tu chvíli ty lidi nějakým způsobem rozstáli, začali se nám věnovat. My jsme tam přivezli ty lahve, oni je ochutnali, provedli nás, tomu ochutnávání věnovali obrovskou velký čas, my jsme si to natáčeli, pak nám poslali své zhodnocení oficiální, kde se podepsali tak, jak jsou. Jsou to skuteční lidi, za Palinu Onok je to, teď mi vypadlo to jméno, Gordon Bruce a za Palinu Belbler je to John McDonald, který jsou skutečnými distillery mastery těch palíren. Vy je uvidíte právě na těch fotkách, které tam poběžej a byla to pro nás neskutečná zkušenost. Když dám jenom takovou větu úplně mimo, občas se vás někdo zeptá, jaká je nejlepší whisky, jakou si kdy pil. Tak když se mě někdo zeptá, tak já jednoznačně řeknu, že je to právě Anok 44 let, který jsem ochutnal, nebo který jsme všichni my jako delegace ochutnali v té palírně. Když nás distillery má se na prohlídku, tak to asi by bylo pro vás, pro všechny ráj. Tady stojíme, koukáme a já jsem tam kraj, nejstarší whisky, co tu máte. To jsou ty tři sudy. To je úplně vyšeptalý sherry, to už je prostě pryč a tam je takhle. A díky tomu ta whisky má skoro 45, no a ty máš 44 let a chceš ochutnat? A já jsem tak jako usmál a... chtěl bych, no, ale to asi. Vůbec mě ani nenapadlo. Vzal opravdu, kladivo, odbouchal tu vývrtku, vytáhl to ven, tu vývrtku mám teďka doma, nechám si ji podepsat, mám to doma jako artefakt a on vytáhl a vlastně nedal nám každému do skleničky, ale tu glenkariku nám nalil skoro úplně plnou. A nechal nám to kolovat a na to ani nezapomenu. Kouzlo okamžiku, ta chvíle prostě, že jste tam s tím destilery masterem, že to pijete z toho sudu, ta whisky byla naprosto fantastická, úžasná a od té doby ani kdyby jsem nic podobného nepil. Ale věřím tomu, že polovinu mohlo mít opravdu ta chvíle, kterou jsme tam s ním strávili. Ale to pro mě neskutečný zážitek. Špunt mám doma na výstavce, jakožto vzor, každý den se na ně koukám. Takže to je jen taková vsuvka. A teď ještě dám slovo, aby si tomu něco řekl. Tak tady jsme právě ve fázi v palírně Knokdu, tedy ta poslední fotka byla s panem Destillery Masterem a ten nám nabídl to, co se tady zmiňovalo. Bylo to opravdu úžasný. Tohleto je právě degustace. Já si myslím, že pan Gordon Bruce byl pro naše whisky a pro Lukáše nesmírně důležitý i v tom, že on právě tam disponoval několika vydáními whisky Bible a zároveň samozřejmě disponoval kontaktem na lidi, na který se může obrátit, kam se ty vzorky dají poslat, protože my v té době jsme samozřejmě byli ještě furt nýmandi, je to 4 roky nebo víc jak 3 roky zpátky. Takže to, že dneska třeba pro rok 2021 je destilerka Svach Old Well vyfocená i ve whisky Bibli, je i svým způsobem díky panu Gordonu Bruceovi. Druhá věc, tady to jsou haly, kde oni skladují tu whisky. Moc jsem blízko? Dobře.
a aby nebyla ozvěna moc. Zažili jsme tam úžasné okamžiky, byla tam především úžasná atmosféra v tom smyslu, že byli jsme tam přijímáni jako rovní s rovnými, jo. To není úplně obvyklé. Já jsem Skotsko dávno předtím navštívil jako turista s mým kamarádem, který vlastně mě a ostatně potom později Lukáše přivedl ke sledovývise někdy v 90. letech, 95 mě a o něco později Lukáše. A prostě přirovnat tu atmosféru toho, když jsme přišli do nějakého toho návštěvnického centra a zaplatili jsme si prohlídku, posadili jsme se tam do nějakých úžasných kožených křesel, tak to bylo velmi příjemné, ale úplně něco jiného ve smyslu atmosféry pro člověka, který a tuhle ten svět svým způsobem obdivuje, má ho rád a zároveň to považuje za určité poslání, skoro bych řekl, tak bylo naprosto mimořádný se setkat s takovýma chlapíkama. My jsme kdysi dávno ještě se starším synem Petrem a s Lukášem někdy v roce 2011, že už to teďka bude někdy v květnu 11 let, byli na whisky festivalu ve Skotsku na Islay a měli jsme tu čest se setkat osobně, podat si pravici s panem Johnem McDonaldem, jo, kecám, McEvenem, pardon, omlouvám se, Johnem McEvenem, který stál za obrovskými úspěchy palírny Bruichladdich, jo, ty všechny oktomory a tyhle ty věci, to byla jeho vymyšlenost. Takže to bylo nesmírně pro nás poutavý a úžasný. A já nevím, co ještě veselýho z těchto příhod. Zatím na těch fotkách nebyla palírna Balber, nevím, jestli se tam ještě objeví. Já tě možná na chvíličku dá doplnit. Ano. Když jsme tady u toho. Já bych okomentoval tu fotku, protože pak ta cesta se ještě ukáže. Mm-hmm. Měli jste na fotce malou lahvičku, ani ne whisky, ale destilátu, který se jmenuje History Begins. Udělali jsme to po vzoru Artbagu, nebudu se tím tajit, který vydal sérii Very Young, Still Young, Almost There. A jedná se vlastně o jednoroční, dvouletý a tříletý destilát v malé lahvičce. Mělo to být spíš dáno jako sběratelská věc, ne na pití. A vlastně my jsme v průběhu těch prvních let vydali tři tady ty vzorky po sobě a až potom jsme vydali tu první lahev. Byla to velice limitovaná edice. První jsme vydali v roce 2017, a dobře se pamatuje, bylo 217 lahví. Druhá byla v roce 2018, bylo 218 lahví a třetí na to navazuje. 919. Takže, ano. Je to čistě jenom whisky. Ani není to whisky, je to vlastně Young Spirit, který zrál v sudu po Bourbonu. Tady vidíte člověk, s kterým se držím, tak to je zástupce firmy Inverhouse právě. Karol Kůl z prostřední Evropu a vedle něj po pravé straně byl, no, z našeho pohledu po levé straně, Martin Kavka právě, který je zástupce pro Českou republiku. A vpravo majitel Vašek Cvach, který tam celý má pod sebou. Tady vidíte náhled na destilérku, takhle to vychází. Když přijdete a ozvete se osobně, tak já rád vás tam provedu, abyste nemuseli mít komerční prohlídku. Velice rád. Tady vidíte to místo, vlastně, kde je studna, nahoře nápis a díky tomu se jmenuje právě naše destilérka, tak jak se jmenuje. Jinak jste vlastně mohli vidět při tím nástupce toho History Begins, History Continues a třetí z té řady bylo History Has New Course. To znamená, že historie začíná, historie pokračuje a historie nabývá nový rozměr, řekněme. Tady vidíte destilační zařízení. Takže vlastně vpravo je to simulace toho destilačního kotle, vlevo kolona. Máme velice, velice málo objemný destilační kotel, 300 litrů. Ročný odstav? My uděláme, co týče whisky, tak řekněme, že když máme velice plodný roky, tak uděláme nějakých 35 sudů o objemu 190 litrů, 63,5% alkoholu. My vlastně nemáme to nikdy den tak, že každý rok děláme stejnou produkci. Děláme to spíš tak, jak zrovna seženeme množství sladu a jaká je zrovna naše situace. Ale jsou roky, kdy máme nižší produkci než těch 35 a zatím těch 35 je naše nejvyšší, co jsme se kdy dostali. To jsou úplně první sudy, pro který jsme si jeli
do toho bednářství v Německu. Teďka jsme jeli vlastně do Dáfu, kam se vešlo 20 tady těch sudů po Jacku Danielsovi. Nádherně to vonilo v tom autě. Celá ta cesta domů byla na fantastická. Když jsme i ty sudy vyložili na nádvoří, tak celý nádvoří vonilo nádherně. Vlastně po Bourbonu. No a teď se konečně dostáváme k slíbeným cestě a tady právě pro mě parketa. Junior by o tom popovídá. Ale jenom malinká parketa. Právě v Desilece Balber bylo setkání s panem destillery masterem Johnem McDonaldem a mám tam, myslím, jednu takovou velmi pro nás humornou, řekl by, historku nebo průpovídku, když tedy pan McDonald všechno ochutnal a jak už jsem zmínil, velmi pochválil tu whisky po tom panenském sudu. Ostatně ode všeho si nechal vzorky, to byla hodina a půl degustace, tak jak vy jste tady dneska už zhruba tu dobu, tak úplně stejně to prožívali oni. A tam byla legrační jeho otázka, že když takhle jako vidíte teď, jak zamyšleně to popíjí, tak majitele Vaška Cvacha se zeptal, a kolik toho teda vlastně máte? Vašek jako majitel se zamyslel a povídá, no, mám v té době, píše se do říjen 2019, máme asi 90 sudů. On říká, tak to je dobrý, to nejste konkurence, my máme 18 tisíc. Tak to bylo pro nás takový opravdu povzbuzení, že z nás nemusí mít strach a nemají. No a bylo to... Tady, ano, jo. Ale tady, to bylo vlastně ještě před odjezdem a on jako říkal, že chlapi, děláte to dobře, držím vám palce, jděte touhle cestou, nemůžete se splést, Nemám o vás pochyby. Čili nesmírně pozbuzující. No rozdíl od mnohých palíren, který se v Čechách prezentují, já nebudu vůbec jmenovat, není potřeba. Nevím, jestli na Slovensku možná, že taky někdo takový je, kdo se prezentuje tím, že sbírá vavříny tam i onde, který si sám vyrobí. Tak my jsme skutečně postoupili tuhletu, řekněme, víte co, kdyby to nedopadlo, kdyby jsme se s tím nechlubili. Nebyl by důvod. A nebo nevím, třeba bychom byli takový sebekritický, ale vzhledem k tomu, že to dopadlo pro nás velmi dobře, tak jsme za to byli rádi na straně jedné a na straně druhé, když oni mnohdy hovořili o těch destilátech s takovou, jako řeklo by se, ale to není možný, že to je 4 let. Ale vlastně se tam dostalo na řeč to, že, nebo k diskuzi to, že oni mají daleko, daleko chladnější klima, daleko chladnější ty haly, byť to nejsou sklepy, ale jsou to haly, že oni to, řekněme, já nevím, zrání, finišování ty whisky mají pomalejší, než ten sklep na té Svachovce. Chci věřit, že pro mnohé z vás to bude pozvání na Svachovku, je tam, já až budu mít poslední možnost promluvit, tak vás tam rád pozvu, že není to jenom whisky, která se tam dá dobře konzumovat, takže přeci jenom ta teplota v tom sklepě je vyšší, běhá nahoru dolů, protože není to ten chlad, co mají oni, takže ta whisky pracuje asi daleko v čase s daleko větší intenzitou, čili i to stáří se potom daleko, jaksi i odborníkům těžko posuzuje v tom smyslu, toho zrání teploty v těch sklepích, tak jak ty podmínky pro ty sudy jsou. Tak to je jenom na okraj k té cestě do Skotska. Děkuji. Keď si hovoril o tých kupovaných a takýchto všelijakých súťaže, aj my sme dostali takú cenu, že najlepší whisky bar v Petržalke, ale bolo nám to trápne sa na dvere. Rozumiem. Tohle to je pán Paul Millar, rodák z Brna, v té době, když my jsme ve Skotsku byli, tak ještě v té době furt to byl honorární konzul v Edinburgu. Lukáš s ním sjednal setkání, byli jsme s ním ve večeři. Je to, jak říkal Lukáš, člen toho nejvyššího klubu viskařů, takže jemu jsme tam prostě všechny ty lahve, nebo respektive všech lahví, co nás bylo, tak jsme mu tam nechali. Vyjadřoval se pochválně.
My jsme si o něm s ním pohovořili především o jeho vlastně historii, jak se dostal do Skotska, jak jeho pan otec v RAF a tak dále. To byla už spíše válečná tematika. A zároveň nevím, jestli ve slovenštině vyšla knížka, asi těžko, ale kdo byste uměl číst v češtině? Já jsem třeba Kmotr, když vyšel od Mária Puca, tak jsem ho četl ve slovenštině, tak kdybyste uměli si přečíst v češtině, kdo máte rádi Skotsko, nebo navštěvujete ho, máte rádi skotskou whisky. Jmenuje se to Skotsko po česku a napsal to právě pan Paul Millar, protože tam žil od roku 68 doteď. Tím honorárním konzulem jsem se dověděl, tuším před 2 lety, že už není, už to byl tenkrát starý pán, když my jsme tam u něho byli. A byl to nesmírně milý člověk, který udělal obrovskou práci pro českou a slovenskou komunitu právě ve Skotsku, že tam nemá ani naše, ani vaše republika zastoupení, takže tam se stalo. Tohle to je bar Ellen Hragam a restaurant, hotel, kde Lukáš kdysi pracoval, tak tam jsme tu naši anabázi začínali. Ten chlapík, co tam byl, tak to byl tenkrát provozovatel, Polák, Martin, strašně pohostinný člověk jménem Lakomec. takže tam jsme začínali tu skotskou velmi krátkou anabázi v tom roce 2019. Velmi rádi na to všichni vzpomínáme, protože všecko mělo velký půvab a chci věřit, že na konci, až budu se moc s váma rozloučit přes mikrofon, tím mám na mysli ty, co jsou u monitoru, s vámi se rád rozloučím osobně, tak si udělám velkou, nebo pokusím se o velkou práci na tom, nebo pokusím se vás přemluvit, nebo pokusím se vám přemluvit asi ne, ale pozvat. Ještě lépe pozvat do jižních Čech na Svachovku, je tam úžasně a to si nechám na úplný závěr. Děkuju za pozornost. A pátý vzoreček, my jsme vlastně teď opustili, protože jsme udělali takovou vsuvku toho výletu do Skotska, té cesty a opustili jsme v tuto chvíli oficiální vydání, který jsme dnešní večer ochutnali. Takže první 4 lahve byly klasiky stáčení, které si lze zakoupit. Další 3 lahve, které budeme ochutnávat, tak jedná se o vzorky ze sudů přímo, které některé nejsou lahovány a vlastně dneska naposledy ochutnáte a už nikdy jindy ne, protože zítra už budou ochutnat jinak, už budou o den starší. Takže to je vždycky nejhezčí na tom, že když něco ochutnáte v tu chvíli z toho sodu, tak už se to nikdy nedá zopakovat, protože samozřejmě ten den asi rozdíl nehraje, ale říkáme třeba měsíc a v létě třeba i týden ten rozdíl hraje. Takže to je na tom strašně to pěkný, že ty sudovky nás všechny strašně moc baví. Pátý vzorek, který máme u sebe, je na vás, jestli ho hned ochutnáte takhle, jak je, nebo jestli pak si ho lehce třeba rozkápnete, nebudu vám to diktovat, je to fakt čistě na vás. A teď budeme pít vzorek, který by měl v naší základní řadě do budoucna právě nahradit whisky, která je dostařovaná v sudu po Laphroaigu. A to znamená, že tenhle whisky zraje od první chvíle čistě jenom v sudu po bourbonu, ale druhý plnění. Jo, zkusili jsme prostě nějaký bourbon jsme vyčerpali, protože je rozdíl, jestli máte první nebo druhý plnění. Co se týče staršího a delšího ležení, měly by být lepší a vhodnější právě sudy po bourbonu druhý plnění. Vždycky to první plnění je takový ošidný, že ten sud se vám prostě trošku obrousí si hrany, dá ze sebe takový to maximum, takovou tu největší primární chuť, ale když tam dáte to druhý plnění, samozřejmě chce to malinko delší čas, ale ta whisky zase je taková sofistikovanější, už víc taková, jaká má být. Takže tuhle chvíli máte teda v ruce skleničku whisky, která má 4 roky, něco málo i přes 4 roky, a je to teda bourbonový sud, druhý plnění. Je to kouřová whisky. Sudová síla, než jsem to sem bral, tak jsem to neměřil, ale jelikož máme poměrně vysoký odpar, tak si myslím, že se budeme pohybovat u těch sudovek někde okolo 59% alkoholu. Takže vyzkoušejte, zkuste si, jak chutná kouřovka v našem podání čistě z bourbonového sudu. Jedná se o rašelinu z pevniny, z Vysočiny.
nejsou tam žádný medicínský tóny, žádná jodovitost, žádná ajla. Ale spíš mi to připomíná takový ty whisky, který se třeba snaží dělat palírny ve Speyside nebo v Highlands, který vlastně používají tu rašlinu těženou přímo v okolí právě toho města Inverness. Takže ne ta medicínská, ale samozřejmě taková spíš ta rašlina toho dřeva. Ale zároveň tady ta rašlina je vynikající, má zase jinou chuť. A rašlina je alfa omega. Spousta lidí se na to ptá, proč třeba, když my pocházíme z jižních Čech, tam jsou velký rašeliniště, tak proč nepoužíváme tu rašelinu? My jsme si nechávali odborníkama, kteří řekli, ano, rašelina je skvělá, je to dobrý, často jako substrát na zahrádky, ale je velice kyselá, není zásaděta a není úplně vhodná na sušení sladu právě pod doutnající rašelinou. Takže ono není rašelina jako rašelina. Na Šumavě taky jsou rašeliniště. Zároveň samozřejmě, kdyby tady byl Marek Motička z Goldcooku, tak by mi oponoval, že oni naopak právě tu rašelinu z jižních Čech berou a že je skvělá a oni jakožto Moraváci budou rašelinu z jižních Čech a my z jižních Čech budeme zase rašelinu ze severu Skotska, že to je postaveno na hlavu. Asi jo, ale je to zase o to hezčí a zajímavější. Takže samozřejmě, co člověk to názor, co člověk tak si chce zkoušet něco jiného. A musím říct, že ta rašelina právě toho typu naopak z té Velké Británie, že to poznáte na první dobrou. Když si právě dáte nějakou rašelinu pevninskou od nás, tak to poznáte na první přivonění. Jedná se spíš o takový uzený tóny. Ne, že by to bylo špatně, chraň Bůh, je to skvělý, proč ne? Ale prostě my, jak jdeme tou cestou, řekněme skotský whisky, tak chceme vlastně dostat tady těch chutí. A celý ten problém, nebo ne problém, ale celá ta věc je taková, asi možná, že se na konci najdou z vás tací, kteří řeknou, dobře, ale tak když berete slad z Británie, no tak jako co na tom českýho, že jo? To slýchám velmi často na degustacích a říkám samozřejmě, je to jedna z ingrediencí, je nejhlavnějších, ale když si představíte třeba švýcarskou čokoládu, belgickou čokoládu, myslíte si, že ty kakaový boby rostou v Belgii? Nebo ve Švýcarsku, jo? No, možná ve skleníku někde. Nebo třeba velice oblíbený značky piv typu IPA nebo APA. Velice třeba, nevím jak u vás, ale u nás velice rozšířený. Je tam prostě boom mini pivovarů, který vaří speciální piva. To, že kupuju veškerý chmely z Austrálie, z Kanady, z Ameriky, z Nového Zélandu. A je to český pivo, akorát, že z jiných. To přece neznamená nic. Další třeba mám názor, mám nějaký kritiky, který říkají, no ale vy dovážíte ten slád a to je špatně, dovážet se nemá. Zachováváte uhlíkovou stopu. Já jsem řekl, jednou se udělal na prezentaci mapu celého světa a ukážu vám ten centimetr, který je vzdálený Česká republika a Anglie. Jo. Takže podle mě, když si necháte něco dovést z jednoho konce, teď nechci tady vařit z vody z jakého státu, ale kolikrát, když máte vzdálenost, řekněme 1000 kilometrů, 1500, to je v rámci světa nic, prostě to nic neznamená. A jenom tím chci vždycky vysvětlit, že si nemyslím, že je důležitý tady ty věci zveličovat, ale že primárně nám osobně jde o to, co je tady v té skleničce. To, že ta cesta může být nějakým způsobem strastiplná, složitější, nebo ne pro každého úplně dobře uchopitelná, tak ale každý z nás, kdo tu whisky dělá, tak ji chce dělat podle svého v hlavě a v srdci, tak, jak by podle jeho názoru měla být nejlepší. A pokud ten náš názor je takový, jaký je, tak vlastně s tím nemůžeme nic dělat a musíme to jenom následovat. Takže to jenom na vysvětlení, abych vám řekl, proč jdeme tou cestou, jakou jsme se rozhodli. To vlastně zněl dotaz, že, ne dotaz, ale poznámka, že po lehkém rozkapání tady těch sudovek dokáže vyjít ven nějaká větší nebo zajímavější aromatika. Pak samozřejmě jsou lidi, kteří nechávají to, jak to je a užijou si to v té plné palbě té sudové síly. Já pořád musím říkat během všech degustací, které vždycky někde vedeme, i během večera, furt buďte, bo mějte v hlavě to, že nepijeme whisky 10, 12, 15 letý, pijeme whisky, které jsou těsně nad hranicí zletilosti,
A je to třeba brát v potaz. Takže nepijeme desítky, dvanáctky, patnáctky, pijeme opravdu lehce na ten věk, jak to je. A bohužel je to tak, že ta cena těch visek prostě taková, jaká je. A lidi jako jste vy, jako srdcaři, který to baví, tak nás podporujou. Zaplať pámu, že je vás zatím pořád hodně, protože my nikdy nemůžeme konkurovat vlastně výrobcům ze Skotska, který jsou schopni, aspoň podle mých informací, říkáme, paní Natalie Sker je údajně vyrábí litr newmakeu za 10 korun surovinově. A jelikož toho chrlí strašný kvanta, strašný množství. Já s oblibou říkám, když tam jsou nějaké lidi na prohlídku, kolik toho uděláte, tak my to uděláme za celý rok tolik, jako skotská pilsner za jedno dopoledne. Takže si představte ten rozdíl. A ještě tu představu. A ještě je dobrý to, že většinou přijete do té skotské pilsnerky a oni říkají, no my máme jednoho, dva nebo tři zaměstnance, my jich máme třeba 10. No, protože prostě ten proces je tak strašně zdlouhavý a složitý u nás, že není možný v těch strašně malých šaržích a v té malé výrobě se prostě dostat pod nějakou normální rozumnou cenu. Bohužel tak to je, no. A naštěstí lidi nás podporujou, baví je to, takže to je pro nás strašně moc důležitý. To je řemeslná výroba, jak se říká v Čechách. De facto od výroby, od rozemletí toho sladu až po vlastně lepení etiket a kulků, tak všechno prochází rukama spousty lidí. A to samozřejmě navyšuje tu cenu. A samozřejmě čím větší objem vždycky, čím víc máte lahví, tak tím máte levnější. Nebo čím větší máte množství, tím máte levnější lahve, máte levnější etikety, máte levnější všechno. Můžete si s tou cenou hrát. Samozřejmě, že pak je na lidech, že si řeknou, za to mi to nestojí, ta chuť není tak dobrá, jakou bych si představoval a vždycky budu radši věrnej. Tý svý značce to samozřejmě chápe člověk a tak to je. Ale zase náš výstav je takovej, že my jsme si dali za cíl do budoucna, že chceme jednou prodat 5 000 lahví za rok, což je de facto ve whisky nula, nic, to je skoro nic. To už se nám loni podařilo, ale je to i tím, že řekněme půlku si prodáme v těch klasických lahvích, které dneska ochutnáváme, a další půlku prodáme pro nějaké třeba privátní stáčení nebo nějaké limitované edice. Takže na těch 5 000 lahví jsme se loni poprvé dostali, na to šťastný. Ale zároveň víme, že tu kapacitu ani nemůžeme překročit, že prostě nemůžeme vyrobit víc, nebo nemůžeme stočit víc, protože bychom šli sami proti sobě. Snažíme se nějakou zásobu z určitých let nechávat samozřejmě do budoucna. A to, co pijeme dneska, to, co pijeme teď tady, tak si myslím, že, jak jsem říkal, myslím už na začátku, že za nějakých třeba 5 let už by vůbec nemělo být dostání a měli bychom se dostat na nějakou hranici vyzralejších a vyzralejších whisky, které de facto budou stát pořád ty stejné peníze. Ale tak to prostě je a my se nějakým způsobem vyvíjíme a jdeme s tím věkem dopředu. Takže, jak říkám znova, furt berte to tak, že pijeme nějaký polotovar, pijeme nějakou věc, která se bude vyvíjet, ale jde o to, abyste si udělali na to názor, jakým směrem asi jdeme, jestli se to bude vyvíjet správným směrem a jestli vůbec to za to stojí a jestli to za to stojí, tomu věnovat ten čas, energii a chuť. Chtěl bych říct, že si tu vodu bereme z té studny, no, ale nebereme. Není vhodná vůbec na konzumace, ale máme jednu z nejčistších vod a vlastně z nejměkčích vod z přehrady Římov v jižních Čechách, ale je obrovská zásobárna vody pro Český Budějovice, Český Krumlov a přilehlý obce. Samozřejmě ten zdroj vody je velice zásadně důležitý a vždycky, když jsem ve Skotsku u palírny a vidím, že každá palírna má svůj loch, má svůj vlastní zdroj, který protéká na štěrniště, má nějaký jezero, tak je samozřejmě to nejlepší, co můžete mít. My tohle to nemáme, myslím si, že žádná palírna v Čechách ani v Evropě to nemá, bere vodu od někud. A je to nejenom proto, abyste měli jasný daný zdroj vody, ale samozřejmě je to o tom, že palírna má obrovskou spotřebu vody. A je to o tom, že vy napouštíte kotle, když vaříte sladinu, vy vlastně potřebujete obrovské množství vody při destilaci na schlazování, kterou potřebujete. Takže když si pak vodu berete, kdybychom to my měli dělat jako ve Skotsku s tím, že tu vodu platíme, tak je to nereální. Jo. Tady vlastně o to, že oni mají ten svůj zdroj, kde tu vodu některá neplatí, použijou a zase ji vypustí. Řekněme proto schlazování. A nebo když se napouští každý den neustále dokola, ten provoz třeba jede 365 dní v roce 24 hodin denně.
že prostě to neustálej koloběh, já to nechápu, kdo to whisky může takhle chlastat. Je. To je neskutečný. Po celém světě. Naše destilérka jako další u nás není dělaná čistě jenom na výrobu whisky, ostrovní whisky. Takže vlastně je to, je tam další případ dalších vlastně výrob a my nejedeme rozhodně, naše destilérka rozhodně nejede 365 dní v roce, každý den non-stop, takže máme spíš období, že se dělá whisky, takže se jede třeba 2 měsíce non-stop, jede se furt, pak máte třeba 2 měsíce odstav a pak se začne dělat ovoce, vyšší sezóna ovoce, nebo se dělá gin. Ale není to tak, že by ta destilérka prostě jela na plné obrátky pořád. Vzorek číslo 6 je malinko překvapení v tom, že někteří z vás mohli zaregistrovat, když se stala ta nepříjemnost u našich sousedů víc na východ, tak nechci se k tomu nějak rozvádět, ale zkrátka i my jsme měli potřebu nějakým způsobem s tím, ne něco udělat, ale nějakým způsobem přispět. A vydali jsme tady tu lahev. Je velice zajímavý, když vám řeknu, že když připravujete lahev, kterou jsme byli předtím, nebo ještě předtím, Silver Rose, tak vlastně 3 měsíce trvá, než vůbec to whisky tak nějak připravíte. Než se vyrobí etikety, krabice, než se stihne naláhovat, než se udělají kolky a tak dál, a tak dál. A než to vyskáte do prodeje. Tady ten nápad vzniknul v neděli a ve středu už to šlo do prodeje. To sám je to pro mě záhadou. Spolupracovali jsme na tom všichni v týmu. Grafik udělal etiketu během hodiny. Já jsem hned druhý den volal do tiskárny, jestli přednosti nám to vytiskl okamžitě, že teda ani nejde nějak o nějakou, aby to mělo nějaký efekty. To znamená, že jsme udělali 100 lahví tady ty whisky. My jsme to nazvali, když jsme sem ten vzorek té whisky poslali, tak je to STR. A vlastně ten obsah tady té lahve je totožný s tím, co jsme dali do prodeje, akorát my to budeme ochutnávat v plný sudový síle. To znamená, že to, co šlo do prodeje, tak mělo 48,5%. A my tady dneska, já jsem na tu etiketu, já to řekl na rovinu, já jsem tu etiketu nalepil dneska ráno ještě, jenom proto, abyste prostě to měli odprezentovaný, protože na druhou stranu jedná se o ten samý destilát, akorát, že v sudové síle. A mě se to líbí, je to hezký, vy jste vlastně první, který takhle ochutnají. Jedná se o ty sudy, jak jsem se bavil, když máte sud po víně, jak je to sud po Cabernet Sauvignon, nebo to může i Sherry, nebo může to být Marsala, cokoliv. Ten sud dáte do bednářství, oni vám ho právě že oškrábou, znova otoustou, vypálí. Jedná se o metodu přípravy sudu jako STR, shave, toasted, char. Takže vlastně ta whisky zraje v těchto sudech, v třech typech. Tato live obsahuje 3 typy tady těch sudů, není to z jednoho jediného sudu, není to single cask, protože každý ten sud, když jsem ochutnal, tak byl naprosto jiný, ačkoliv máte 3 různé sudy. Z jednoho to víno šlo neskutečně cítit až moc, z druhého vůbec a cítil středně. A já jsem říkal, tak z kterého sudu? No a když jsem to fakt zkusil dát dohromady, ale chce naříkat, tak to bylo super za mě. Takže vlastně díky tomu vznikla tady ta edice. Klidně to ochutnejte takhle v sudovce, ale doporučuji za mě rozhodně tuhle verzi rozkápnout. Já k tomu asi jenom malinko vystoupím. Já jsem se o téhletý akci dověděl, když jsem byl se starším synem v Rakousku na lyžích, trošku dál, v Rakousku na lyžích, že jsme si s Lukášem telefonovali a byli jsme zděšeni z toho, co Vovka Putin vymyslel. A Lukáš se svými parťáky s majitelem Palíny reagovali tím, že musíme nějak vymyslet něco, aby se aspoň nějakým finančním způsobem mohli prospět, tak vymysleli tuhle edici a tak, jak tady už bylo zmíněno, vymysleli to do 3 dnů. Ty flašky se bylo vyrobeno 100 lahví, všechny se prodaly za 2,5 tisíce. Všechno bylo domluveno se Šimonem Pánkem, asi trošku tušíte, to je člověk, který má na starosti tu organizaci Člověk v tísni, Česká republika, takže veškeré finanční prostředky půjdou pro ně a vůbec se Lukáš, my ani když jsme spolu někdy v sobotu, já nevím, 25. bylo pát, není důležitý, hovořili, tak jsem ani nevěděl, že ještě chystají, že láhev číslo 1 a láhev číslo 100, tak jak jich bylo vydáno 100, takhle narychlo, že je budou dražit,
No a považte si, přátelé, možná je to někdo sledujete, takže to pro vás nebude novinka, ale pro ty, co úplně neví, tak lahev číslo 1 se prodala za 29 001 korunu a lahev číslo 100 se prodala za 11 111 korun, takže celkový výtěžek z téhle akce byl tuším něco přes 292 tisíc a tohle to skutečně je na transparentním účtu Člověka v tísni, takže to byla akce destilérky Svach a zároveň všech zpřízněných viskařů. Samozřejmě je spoustu těch, který bylo jenom 100 lahví, bylo spoustu lidí, kteří touhle lahví obsloužený nemohli být. Byla to opravdu velmi úzce limitovaná edice právě z toho důvodu, že to bylo všechno narychlo a nakvap, ale budeme chtít věřit, že i tahle ta maličkost, řekněme, tak jak si tady Peťas před chvíličkou říkal, že si zapsal ten můj výraz štěrbinový profil, takže by to mohl být třeba štěrbinový profil pro to, aby Vovka skončil a budeme si tohleto přát asi úplně nejvíc, že jo? Protože to je asi důležitější než všechno ostatní. Děkuju za pozornost. Já se ještě vrátím tady k té whisky. Nebylo to úplně žití horkou jehlou, ačkoliv musím říct, že záměrně i ta whisky opravdu potřeba rozkápnout. Myslím si, že jakmile rozkápnete, tak taková ta prvotní ostrost se ztrácí a vybíhá naopak taková zajímavá chuť právě po těch sudech z toho STR. Jenom ještě, jak říkal tady taťka, tak vlastně lahev číslo 1 přeloženo se vydražila za nějakých 1200 euro, jestli dobře počítám, a celkový výtěžek z toho byl 12 000 euro, který jsme vlastně minulý týden poslali na konto Člověk v tísni, aby to pomáhalo. A nás tady ta věc se samozřejmě dotýká se nás všech, je to strašně mrzí. A chtěl bych, nemůžu si dělat vůbec nic, než připít se s váma, až to brzo skončí. Otázka zněla, zda jsou všechny naše whisky, už jsem připravený, nefiltrované a nedobarvované, tak ano. Už jsem o tom byl právě na začátku, takže veškerá produkce whisky, kterou máme, tak jsou právě nefiltrované a nedobarvované. Ačkoliv to dobarvování asi, ne, tam není nic špatného, ta filtrace si myslím, že může být trošičku horší pro ten destilát, protože vám to může sebrat spoustu chuťových látek. Dobarvování vám jenom přidá barvu, to de facto ani není chuťově nijak znát. Ale zároveň, pokud děláte řemeslnou whisky v malý mikrovýrobě, tak nevidíme jediný důvod, proč bychom měli k tomu přibarvování přistupovat. A vlastně pokud nějaká šarže je jednou světlejší a po druhý tmavší, tak naopak je právě vidět ta ruční práce a řekněme, ta výroba, která je nějakým způsobem rok od roku lehou lince jiná a může se i promítat. To jsou povinně Banyuls. My vlastně v tuhle chvíli máme ve sklepě ještě i sudy. To je zase málo lidí to zná, ani my nejsme žádní chytráci, prostě zkrátka v té době ty sudy byly k dispozici a jedná se zase o francouzský fortifikovaný červený víno. Píše se to Banyuls s tvrdým i a musím říct, že zase kde jsem to viděl, tak díky Zdenimu Kortišovi, který mi poslal, tak právě palírna Bushmills dneska dělala finish po víně Banyuls. Takže nevím, jestli Petr, nemáš náhodou tady Bushmills nebo finish Banyuls? Ne. Ale mám si to. Máli jsme to, nemám to už. Takže vidíte, že jsem vám nelhal. U té whisky číslo 6 si myslím, že to rozkápnutí vodou je de facto až zásadní. Jo, že opravdu ta whisky v tom začátku, aspoň vidíte, jak se ta whisky promíjí, jak se to chová, je nějakým způsobem nepřístupná, může být řízná, ale pak ji lehce naředíte a tady ty tóny odchází. Je to opravdu o té práci s tím destilátem, zkoušet vlivy sudů. Sud číslo 1 má jiný vliv než sud číslo 3 a vlastně malinko rozkáplete, naředíte a máte fajn destilát a nemůžete prostě nikdy jen tak slepě stáčet single casky, jak se vám chce, protože to nedělá dobrotu. A chýlíme se pomalinko ke konci. Máme před sebou poslední vzorek, na který já sám osobně velmi těším, že už jsem ho dlouho neměl. Ale jedná se o
aspoň do poslední doby o mýho jednoho z největších favoritů ve sklepě, co máme, který nechci jen tak stáčet, protože si myslím, že čím díl tam bude, tak jim to bude lepší. A jedná se o refill sudu Sherry Oloroso. Už tam jednou whisky byla, nějakých 12 let. To znamená, že ten sud je v tuhle chvíli ve druhém plnění, což všichni víme, že to druhé plnění právě bývá lepší než to první a byla by veliká škoda to stáčet hned. Jedná se o kouřový destilát, zase nějakých 59% alkoholu a myslím si, že do budoucna by právě naše whisky měla mít zhruba takovýhle nějaký charakter. Je to sudová síla nějakých 59 zhruba. Jo, takhle. Já myslím, že to je dotaz právě. Záměrně o tom nemluvím, protože spousta lidí se může mít k tomu přesně tak zkreslující nějaké myšlenky. A my jsme ten soud dostali od whisky klubu, který se jmenuje 12 mužů od Týna. 12 Men of Tyne mají dokonce napsáno a byl v tom sud spálený Brooklady právě. Takže oni si koupili privátní stáčení téhle whisky, sud nám věnovali, prázdnej, byl to teda sud po Sherry a my jsme do ní naplnili teď v tuhle chvíli, ne v tuhle chvíli, ale před jistou dobou, náš destilát, myslím, že to byl destilát z roku 2018. Mhm. Já jsem ho záměr na závěr. Za mě z toho setu, co jsme tu dneska měli, nejzajímavější. Nechci jíst nejlepší, každá whisky měla něco do sebe. Myslím si, že potom, až to skončí, tak si ještě budeme moct třeba povyprávět, říct si zajímavé vaše reakce, jak vám jednotlivé whisky chutnaly. Samozřejmě zkuste nařadit. Myslím si, že o finiši u tohohle sudu, o nějakém vlivu whisky Brooklynech nemůže být řeč. Samozřejmě tam ten finish toho Brooklynechu by tam byl zajímavý třeba při nějakém 3 až 6 měsíčním finishi, ale my to tady v tom sudu máme celou dobu od roku 2018, takže bude to poměrně brzo 5letá whisky a samozřejmě ten vliv toho destilátu tam není skoro žádný. Naopak je tam vliv právě toho Oloroza, takže když si představíte ten sud, ty prkínka, ty dužiny, ty dušky, a rok co rok, vlastně milimetr co milimetr, ten destilát vám zalejzá víc a víc a vlastně ten finish, co je v tom okolí, už zaniká, ale naopak ten destilát si bere víc z toho dřeva, kterým je nasáklý právě to Sherry. Takže dámy a pánové, za mě si myslím, že je to pro tuto chvíli všechno. Vydrželi jsme asi nejdýl, nikdy jsem neměl degustaci 2-4 hodiny. Říkám, většinou jsme to vyházeli za sebe za 50 minut. A ještě se zpítám, či někde bylo tak ticho jako tu, lebo já nebylo. Už jsem tě viděl dvakrát a já jsem polovicu aj tak nepočul. Nebylo, je vidět, že vás to zajímá. Strašně jsem moc rád. Ještě jednou děkuju Izimu za pozvání. Vám všem děkuju za účast. Těm, co jsou doma u monitoru, tak děkuju taky, že si objednali své vzorky, že nám dali šanci. Chtěl bych vás poprosit, pokud vám něco nechutnalo, je to prostě přirozený. Jsme pubertální destilérka teprve ve vývinu, ta plnoletost totální nás teprve, nebo tak říkáme, plnoletí možná jsme, ale jsme furt junáci, potřebujeme trošku dospět, dejte nám čas. Já věřím, že aspoň malinko kladný vztah se si k nám našli. Děkuju vám moc za pozornost a mějte se krásně a zase někdy na viděnou. Díky. Já bych se chtěl také rozloučit především s těmi, co jsou u monitoru, protože ty, co jsou u Petra v Izipabu, tak ty tady doufám s náma ještě chvilku podiskutují a pohovoří. Vás, co jste u monitoru, chci pozvat úplně stejně, jako budu zvát hosty, co jsou tu fyzicky přítomní, na návštěvu Svachovy lhotky, na návštěvu Svachovky. Vyjmenuju, že tam je prostor pro manželský páry solo. Jsou tam lázně, je tam destilérka, je tam pivovar, je tam golfový hřiště, je to čokoládovna. Čokoládovna, ano, to mi Peťa napovídá, že ten to tam už taky zažil. 5 kilometrů pro vás ze Slovenska je tam
je tam Český Krumlov, to je destinace, která je jedna z perel České republiky a ostatně architektonicky perla UNESCO, čili to je strašně důležitý, takže je to pro mě v tuto chvíli pro vás velké pozvání do jižních Čech a přejme si, aby to bylo možné, abyste měli tu vůli a chuť, abyste měli na to prostředky, aby skončila válka a aby jsme se jako lidé mohli zase cítit jako lidé. Děkuju za pozornost. Já ambasador EasyPubu, teda ďakujem veľmi pekne. Ne, super. Ďakujeme veľmi pekne všetkým onlineistom, ďakujeme všetkým, čo sú tu. Super, som veľmi rád, že sme zase mali niekoho, alebo respektíve, že sme mali prvýkrát niekoho u nás. Ako chcel by som, aby sa toto stalo nejakým trendom, aby ste teda nemuseli 25 krát do roka počúvať iba mňa. A samozrejme, ja do toho vstupujem, ale myslím si, že vtipne a zaslúžene. Edukovanie. A takže super. Ale spravíme to, čo robíme vlastne štandardne každýkrát. A to je to, že si vyhodnotíme si teda tú degustačku. Opýtam sa teda najprv onlineistov. Tak, ako to býva, 2 body, najlepšia viska, 1 bod, druhá. A vlastne uvidíme, čo vám najviac chutilo. Takže môžeme začať niekde v online, ja sa takto nejak posuniem doľava, aby som videl. Takto? Tak, áno, dobre. Andrej? Za mňa 2 body 6, Ukrajina a 1 bod 2. OK. Peťo? 7 za 2. 7 za 2. A 1 za 1. Jednotka za 1. Anta Kalinec? 3. Okay. Števko? Dobre. Som tu, som, dobre. Ja za mňa, ja mám hodnotenie 3 a 5 ako najlepšie za dnešný večer a teda si vyberám 3, teda 5 za 2 body. Máš právo hlasovať. Povedz si, Lukáš. Čo tebe dnes chutilo? Lukáš, 7-2. 7-2. A 2-1. A 2-1. A junior? Ja, prosím ťa, dám 6-2. Takže 35 bodov má 7. Je to evidentný víťaz, takže priniesol si skvelú, ako vidím to podľa toho, takže tam není o čo. Teraz musíme prísť na druhé miesto. To znamená 5 Bourbonová má 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14. 6 STR. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobre. Takže posledné dve whisky, teda 7 získala 35 bodov, STR získalo 20, takže to sú dvaja víťazi z dnešného večera. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem všetkým na online, všetkým tu. Ja sa s vami ľúčim. Je nám veľmi ľúto, my tu nejakú diskusiu budeme viesť, ale teda musím to odpojiť, ale budeme sa tešiť. Ďakujem ešte raz, veľmi pekne, dovidenia, pekný večer. A majte sa. Čaute.